Třeba. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Ano, jak jste slyšeli, vážení posluchači a diváci, jdeme do toho. Pořad středa, debaty je třeba, právě začíná, máme poznělkách, ale máme před celým skoro dvouhodinovým pořadem. Co to je za pořad, jestli už víte, to nebudu opakovat, jak probíhá, taky víte, takže já vám pouze představím naše dnešní hosty, velice významné hosty. Jedním z nich je Martin Konvička. Ahoj Martin, já se po dlouhé době, já tě zdravím do Budějovic. Dobrý večer, ahoj. Výborně. No a druhým nevýznamným hostem je Petr Štěpánek. Vy, kdož nevíte, kdo to je, tak Petře, představ se trošku, a já si myslím, že tě znají, ale trošku se představ, jako co jsi kdy dělal a vlastně jsi byl v té televizní radě, že jo, a teď jsi tam zase kandidoval a zase tě nějak vyštípali a co děláš teď? Prosím, Petře, ahoj. Já už mám všechno hotový, takže já jsem v pohodě. Stále určitě nejsem ten herec. Ano, přesně. Jsem ten rocker a publicista. Ano, kapela Unisono. Kdysi, musím připomenout, ano, kdysi ještě, no ono už to bylo po revoluci těsně nějak, no tak ze 30 let, před 30 lety, jsem byl dokonce ten, který tě tady jako kapelo Unisono, jako kapelu Unisono zvučil, jsem dělal zvukaře, to taky posluchači ví. Takže, aha. No, nevíš. Když hovořím do Plzně, no. Ty sedíš v Plzni, tak vlastně z Plzní mě váže i moje několikaletý hraní s plzeňskou Odysseou. No, já vím, ano, samozřejmě, přesně tak. Tak jo, Petře, super. Jenomže toto rádio, toto televize je vlastně pro celý svět, takže já sedím sice v Plzni, ale kolik lidí to ví. Jo, takže to je jedno, to nevadí. Nicméně my tu nejsme kvůli tomu, ale kvůli tomu, abychom trochu zadebatili nad tím, co se vše děje ve světě, u nás, kdekoliv prostě. Bude to ve formě debaty mezi váma, pokud možno každý z vás si přines nějaké témata, které nadnese, rozvine, druhý na to bude reagovat a jak vždy říkám, ale samozřejmě i vy, posluchači a diváci, neboť můžete volat přímo do studia na telefon 608 12 14 19 a přímo se jaksi vmísit do té debaty, hodit svůj postřeh, hodit svůj cokoliv, co budete chtít, to je možný, pokud možno k tématu a konstruktivně, to je úplně nejlépe. Dobrá, začneme. Myslím, že jsme se domluvili, Martine, že začneš ty a dokonce takovým tím nejaktuálnějším tématem, co teďko hýbe českou politikou, i když vůbec nechápu proč, protože nějaký bezvýznamný milionový chlívek, jak tomu říkáme, tady rozvířili takovou hysterii, která se teď děje. Zkus tomu něco povědět z tvého pohledu, co si o tom myslíš. Hele, myslíme samozřejmě současnou snahu svrhnout vládu na náměstích nebo prostě odvolat Babiše, nebo co to vlastně je a co se to vlastně děje. Já si o tom myslím celou řadu prapodivných věcí, zejména je na tom vidět. V podstatě zase síla médií a tupost toho médií ovlivněného davu, že jo, řekněme. A teď, abych tady, aby to nevypadalo, jo, tak já bych strašně rád připomenul, že jsem o našem současném premiérovi napsal, řekl, nafacebookoval, natweetoval za poslední 3 roky, ale opravdu takové hromady hnusu, jo, a nestydím se za to, jo, nemám důvod proč, ale takové hromady nehezkých věcí, že si říkám, že je prostě najednou zvláštní, že tady lidi, kteří
kterým vlastně nějak nevadil, jo? Které nebylo slyšet, vidět, nikdo je neznal, tak najednou prostě tady buntujou na náměstích a říkají, že nám vládne prostě zločinec, šílenec a musí odejít, až odejde, bude to zase všechno dobrý a tak. A moje první samozřejmě otázka je, kde se vzali, že jo, ti lidi. A druhá moje otázka, my to samozřejmě víme, ale to bych poprosil teda, pokud nás někdo z nich poslouchá, tak aby nám třeba řekl, kde se vzal. A druhá ta otázka vedle té, kde se vzali, tak tady vidíme neuvěřitelnou podivnost, drzost, aroganci toho, řekněme, té šedé, nebo toho, té polostátní zóny, nebo stínového státu, nebo jak jim budeme prostě mediokracie, jak jim budeme říkat, kteří vlastně dělají věc jaksi naprosto nevídanou a sice svolávají protivládní protesty nebo protivládní bunt přes hlavní média. Jo, tady máme Českou televizi, její redaktory, máme tady ty prorežimní herce, že ano, máme tady tiskoviny některé typu Respekt, které vlastně pořádají tenhle ten bunt a nevidíme nějakou aktivitu toho buntu z dola, to znamená, co já vím, zvaní přes sociální sítě, řetězové maily nebo prostě cokoliv takového. Takže je to prostě věci, na které jsme byli zvyklí, když jsme tady s Petrem a dalšími pořadali zase my naše bunty. Že? A věděli jsme, jak je to těžké a že se to opravdu, že to není snadné a že se to, protože nám ta média samozřejmě nepřála, a jak je těžké ano. Prostě naplnit náměstí přes ty, řekněme, neoficiální kanály. Tady se nám to naplňuje přes oficiální kanály. To je podivné. Stejně se nám to... No ne, oni nejsou Česká televize není prapodivný kanál, že jo? Akorát Česká televize by buď neměla svolávat protivládní bunty, anebo by měla svolávat všechny druhy buntu. Jo? Ano, přesně tak, tam přesně 8 tak. 8 hodin 30 minut pořád nějaké prostě svoláváme bunty a tam ať si prostě jeden šílenec za druhým, já nevím, Cibulka a Konvička a Klaus mladší a já, úplně kdokoliv, ať si tam svolá svůj bunt, ať ten pořád třeba trvá hodinu, ať je to fér, ale ne, že bude prostě ta Česká televize fandit naprosto jedné straně. Navíc straně, o které jsem říkal, o které vlastně o jejich politických názorech, o jejich směřování nevíme nic. My o těch lidech víme jenom to, že se různě objevovali v pořadech a filmech sponzorovaných Českou televizi a podobnými hlavními médií. Takže je to záležitost samozřejmě srandovní a je to to, tady ocituju z nedostatku lepších zdrojů, ocituju sociologa Petra Hampla, který ve velmi vizionářském článku starém už nějak 10 let, možná 12, ještě dávno, možná 10, napsal, komentoval demonstrace tehdy snad proti finančnímu systému na Manhattanu. Pamatujete si na to někdo? Samozřejmě, on, ano. Pamatujete. A on je nazval žluťáckými demonstracemi. Že? Žluťáckými po vzoru odborů v 19. století, když vlastně proti rudým odborům byly zakládány takové jako ty prorežimní odbory. Odbory, které měly vlastně ten systém udržovat. A těm rudí, to znamená ti praví odboráři, ti opravdu dělničtí, tak říkali těmhletěm švindl odborům žluťáci. A poznali se ty žluťácké odbory právě podle toho, že měli podporu tehdejších, že jo, silových složek, policejních složek a tak dál. A to, co my vlastně vidíme, je přesná obdoba tady toho. To znamená, uděláme bunt, ale jaksi v mezích zákona. Ale to je první, to je takový ten první pohled. Druhý pohled je samozřejmě nebezpečný a já to nechci tady nějak rozvíjet, protože už jsme o tom určitě mluvili všichni mockrát a naši posluchači to mnohokrát slyšeli. Nejde v zásadě o nic jiného, než o snahu destabilizovat další zemi Vyšegrádu. Přesně tak. A to samozřejmě, to je ten vyšší, nebo řekněme meta pohled, protože to si teď tam zrovna vidím na obrazovce, že je ten... Mikuláš Minář. Minář se jmenuje. Ano, to je ten milionový chlívek, ano. To je ten hlavní hrdina a ten si možná ani neuvědomuje, oč tam jde. Já věřím, že on je tak blbý, že si to ani neuvědomuje, že tam jsou chytřejší za ním, ale slyšíme to, řekněme, z vyjádření politiků také nižšího ranku, ale pořád jako vyššího, než tady tenhle ten týpek. Třeba Langšláglová asi předevčírem, kde si vykládala, to je poslankyně za TOP 09, kdo nezná, vykládala, že význam V4 klesá a neměli bychom se s ní spojovat, měli bychom ji opustit. Jo? A to jsou ty přihrávky, to jsou ty nebezpečné věci. Samozřejmě
jaksi síly zla už s jakýmsi polovičním úspěchem destabilizovaly Slovensko. Nyní se o to snaží v Česku. Není to nic jiného, než pokus o úder levým hákem Polsku a Maďarsku, že občas těch se oni bojí jako čert kříže v tuto chvíli. A současně taková nějaká pomsta Babišovi za to, že se nechová dostatečně eurohujersky, řekněme. Paradox ale, nebo paradox té dynamiky, už mluvím dlouho, kterou tady tyhle bunty nastavily, je, že už vlastně žádná strana nemůže ustoupit. Jo? Už tam prostě padla obvinění, už se jaksi šermuje přes právníky a přes udání a Babiše, který by chudák možná chtěl být taky eurohujerem, zpočátku se tak určitě to jevilo před řekněme 5 lety, Babiše to dohnalo opravdu hodně silně na tu druhou stranu. Začalo se prostě hrát takovými kartami, které svým způsobem znemožňují nějaké, řekněme, Bruselu, pro Brusel výhodné řešení. To je ten paradox. Protože zatímco prostě před rokem bylo možné, aby Babiš prohlásil, že vlastně miluje Angelu Merklovou a s Orbánem se nikdy neměl rád a měli bychom tu V4 opustit, tak v současné době už by to nepomohlo. Oni už prostě zašli příliš daleko v těch akcích. A takže se nám tady stala taková hrozně paradoxní situace, že ten oligarcha Babiš, který opravdu asi opravdu nebude Mirek Dušín, asi opravdu nebude žádný král filosof nebo něco takového, ale byl v podstatě dotlačen do role jakéhosi buřiče proti tomu Bruselu. A dost dobře z té role nemůže ani vystoupit z důvodu, které asi bych nechal na Petrovi. A je to možná takový trošku paradox českých dějin, že ono se nám to stávalo často, že jsme měli za takové jako, nechci říct hrdiny, jo, ale za, že se pozitivní, že se kladnýma postavama staly postavy, které k tomu ze začátku moc předpoklady neměly. Takhle bych to řekl. Typicky, že jo, Jihočeský Lapka a holka Jan Žižka. Že jo, ano. Stalo, jo? A, takže tady bych asi ukončil ten svůj monolog a zeptal se Petra, jak to vidí. Dobře, Petře, prosím. No, já navážu vlastně podobně ten začátek, protože myslím, že málo publicistů v České republice, který toho v minulosti napsali tolik ošklivýho o Babišovi a o hnutí ANO, jako jsem napsal já. Tak tež, jo. Takže tím předesílám, že moje srdce zcela jistě netluče na straně Andreje Babiše a jeho hnutí ANO. To za prvé. Za druhé, to, že Andrej Babiš je v nějakém střetu zájmu, tak na to já nepotřebuju žádnou zprávu ani analýzu z Bruselu a už vůbec na to nepotřebuju milion chvílek proti demokracii, nebo jak se jmenuji. Ale to přece každý normální člověk, který má v hlavě mozek, ví od roku 2013, kdy Andrej Babiš, druhý nejbohatší člověk v České republice, největší pobírač dotací, ale zároveň majitel médií, tak v roce 2013 se stal ministrem financí a každý člověk, který má v hlavě mozek, přece ví, že když je někdo politik, zároveň má své ekonomické zájmy a zároveň má své mediální zájmy, takže jak si to tam někde musí napravovat a že to nic dobrýho nemůže přinést. Takže to, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, já vím od roku 2013 a nepotřebuju na to žádného mináče ani Brusel. Ale že to, že jim to vadí až teď, že? Najednou. Ale je střed zájmu a střed zájmu. Střed zájmu může znamenat, že je to nemravné nebo nevhodné, to je jedna věc. A druhá věc je, jestli to je protiprávní. Ano. A že to je nevhodné nebo neslušné, tak to minimálně 30% voličů v České republice nevadí. A Andrej Babiš se svým hnutím přes tenhle ten handicap, podle mě, uspěl ve volbách 2013 a volby 2017 vyhrál. A jestliže jsme demokraté, tak to prostě musíme nějakým způsobem respektovat.
Takže pak je tady otázka, jak to, že to tomu Bruselu, když každý normální člověk s mozkem v hlavě to ví od roku 2013, tak jak to, že to tomu Bruselu začne vadit až v roce 2019? No a Martin na to víceméně odpovídal, že Babiš se jaksi trochu odpoutal od toho eurohujerského hlavního proudu a trochu se přichýlil k té V4, k Polsku, k Maďarsku, k Orbánovi, ke Kačínskému. A začíná ale hlavně, být... hlavně k USA taky, pozor na to. Jo. A začíná být za toho zlobivýho, takže je potřeba ho vzít po uších. Takže to je podle mě ten hlavní důvod. Hlavní důvod, proč proti němu jde Brusel, není to, že má ten střet zájmu. Hlavní důvod je to, že jaksi nedrží tu lajnu, kterou by držet měl. Takže to je moje první poznámka k tomu, jestli má střet zájmu nebo nemá střet zájmu. V tom nemravném slova smyslu určitě, jestli to je protiprávní, no tak tady bych já byl na rozpacích a to nebudu posuzovat já, o to jsou tady jiní, jestli porušuje nějaký zákon. Druhá věc je, že tedy to někdo využívá, možná přímo zneužívá k vyvolávání nějakých společenských nálad. A proč zrovna v tenhle ten okamžik? Martin na to taky zrovna už odpověděl, že to je samozřejmě vlna nejrůznějších těch barevných revolucí. A já bych při této příležitosti připomněl ale jinou věc. Tak vzpomeňme rok 99. nebo 98, děkujeme, odejděte. Mm-hmm. 99, děkujeme, odejděte. No tak co se tehdy dělo? Byl plný Václavák, Klaus a Zeman byli vyzýváni, aby odešli a celkový výsledek toho společenského vzednutí byl ten, že se pár let, 4 roky na to, se Václav Klaus stal prezidentem a o 10 let později se prezidentem stal Miloš Zeman, tedy ti dva, kteří byli vyzýváni k odchodu. Já tady činím takovou poznámku, aby nakonec výsledkem toho nebylo, že se o prezidentský úřad v nějaké blížící či vzdálenější budoucnosti nebude ucházet Andrej Babiš. Jo? A aby náhodou nebyl jako jedním z favoritem nakonec. Jo. V každém případě to bude Soukup určitě, který se bude... nebo vzpomeňme na to společenské vzednutí v souvislosti se spacákovou krizí. Třeba se dostaneme dneska i v televizi, aby jsme si o tom popovídali. A to, že vlastně spousta těch lidí, kteří tehdy hulákali buď na Kavčích horách nebo na Václavském náměstí, dneska se omlouvá, že vlastně byli zblblí. Takže aby to vlastně nakonec nedospělo k tomu, že i někteří z těch, kteří teďka hulákají na náměstích, posléze taky neseznali, že vlastně byli trošku pomílení a popletení. Už mluvím dlouho, mám tady ještě jedno krásné přirovnání k fotbalu, ale dám teďka na chvilku slovo zase Martinovi, aby navázala, ještě se k tomu vrátím. Víš, já ještě do toho vstoupím, protože mě by zajímala ještě jedna taková zásadní odpověď od vás, od obou. Kdo má zájem na další barevné revoluci někde tady právě v té V4 nebo prostě v těchto východoevropských zemích? Kdo má zájem? Který, já nevím, která skupina, nebo globalisti, nebo Američani, nebo kdo má na tom zájem? Evropa asi ne, že ne Evropská unie. Kdo má zájem teda, Martinek, co si myslíš? Protože vždycky někdo má zájem, někým je to financovaný. Jasně, takže já se k tomu pokusím dostat, ale jako samozřejmě orákulum nejsem, ale nejdříve malinko komentáře k tomu Petrovi. Začnu tím Babišem ve střetu zájmu. Nesporně, ale je třeba si uvědomit, že Evropská unie nebo Brusel prostě tím dotačně oligarchickým systémem, který tady nastartoval a nejen tady, ale ve všech evropských zemích, v zásadě způsobil, že není prakticky politika, který by nebyl ve střetu zájmu. Ano. Protože uvědomme si, že politika je v podání jaksi bruselokracie je do značné míry o rozdělování dotací. A o jejich směřování, jo, a odklonování a jak tomu všemu říkají, parametrizování, jo, a těchto těch věcech, které v podstatě znamenají, že někdo si zobne víc, někdo míň a někdo vůbec. Jo. A představa, že to někdo nějak dělá férově, já si to dovedu představit, opravdu dovedu, v hrstce evropských zemí, kde mají tuto fair play kulturu a
nebude to ani Anglie, ani Skandinávie, ale bude to možná Holandsko, Lucembursko, jo? Tyhle ty prostě malé státečky, kde každý každého zná, všichni jsou relativně bohatí a opravdu jsou, tím pádem to může fungovat trošičku takovým tím způsobem, že se fakt podporujou, já nevím, zájmové spolky, ale to je tak, ta je taková minorita, jo? Taková minorita, už v Německu tomu nevěřím, ve Francii vůbec, že jo? Prostě celý ten dotační systém způsobuje, že kdokoliv do politiky vleze, tak se v něm namočí. A tím pádem se do střetu zájmu musí dostat. Protože jinak by, a nemluvím ani o rodinkaření, o ničem takovém, ale prostě ty věci, to jsou tak obrovské objemy peněz a tak obrovsky nesmyslné projekty a nápady a operační programy, jo, o kterých se tady jedná, vlastně rozhodování o nás bez nás, rozhodování z obrovské dálky, že jo, o rumunském zemědělství rozhoduje nějaká komise prostě na severozápadě Evropy, jo, a to jsou samozřejmě v tom případě miliardy eur a to jsou osudy milionů lidí, jo, vesnic celých, co se tam bude, nebude dít, takže obviňovat někoho ze střetu zájmu, když žijeme v tomhletom brutálně dotačně socialistickém systému, naprosto zvrhlém, naprosto neefektivním, je prostě chucpe. Jo? Další věc, s tím se dostávám k tomu trochu blíž, jak Petr říkal, že bývalí spacákáři se dneska omlouvají. To je hrozně zajímavý postřeh, protože já jsem vlastně přemýšlel, párkrát mě to napadlo při pozorování těch lidí, jestli to jsou pořád ti samí, nějací, jak tady máme, že věčné petenty v republice máme, tak jestli máme i věčné demonstranty, anebo jestli se ta partička obměňuje. A podle mě to bude tak půl na půl, že ono by to dávalo smysl, protože část jich bude pořád žít v nějaké té nostalgii po té listopadové revoluci, že si chtějí zahrát ještě jednou a lépe a zase zažít to semknutí a to budou ti větší demonstranti. A pak tam budou prostě ti mediálně zblbnutí a ti budou po každé nový a ti se ale pak zase budou plouvat. Ruml už je tam zasvit. Tak je, to, jasně, tak to je věčný petent a věčný demonstrant zároveň, že jo. A Malá poznámka. Nesmíme zapomínat, že mezi tím dorostla jedna nová generace, třeba od toho děkujeme o děděte, to je 20 let a vlastně i 19 let od té spacákové krize, takže je tady nová generace mladěsů, kteří by si taky chtěli třeba prožít svoji revoluci a konec konců ten Mináč a spol, no tak to jsou takový vlastně postpubertáci, jo. A já jim to jako v zásadě neberu, jo? Každá generace má právo na svou revoluci, ale pak ať sakra neposlouchají pro režimní televizi a jdou ji prostě vypálit, jo? Nebo něco takového ať udělají, ať jsou prostě, když jsou být revolucionáři, tak ať jsou, že jo? Ten asi byl podivný. Pardon, ještě vsuvka, tohle to totiž nejsou revolucionáři, nejlepší, jako na tom je, že oni vlastně to jsou ti nejmodřejší svazáci, nebo ano, jak to ano, říct, nejkovanější svazáci, když oni vlastně bubnujou za ten největší hlavní politický proud tady evropský, jo, to nejsou žádní revolucionáři. Ano, já samozřejmě vím, jo, ale proto říkám, pokud by to byla touha si za revolucionařit, kterou lidsky chápu, protože taky nám bylo 20, že jo, tak ať do toho prostě děcka jdou, ale nedělají svazáky, jo. My to trošku, no, máš pravdu, samozřejmě, je to spíš 1. máj, než sametová revoluce, že? Ano, jak se nám to otočilo podivně, že? No, ale, no a další, k tomu, od toho jsme se nějak dostali k tomu, kdo má zájem, že jo? Ano, kdo má zájem. Petr měl jednu, nebo nevím, jeden z vás měl velmi důležitou poznámku na téma USA, trošku v jiném kontextu, ale bylo tam jasně zmíněno, že ve Spojených státech dnes vládne Donald Trump. Má to také těžké, protože i on tam má své miliony pro demokracii, že jo, a často ještě větší šílence a potýká se prostě s obrovskými problémy. Ale naprosto zjevně hraje geopolitickou hru, ve které se snaží Ameriku etablovat tady v té středovýchodní Evropě. A naprosto zjevně to je samozřejmě hra proti, a teď se zeptejme proti komu, a to je přece taky jasné, že jo. Západoevropští velikáni, Macron, Merklová, prostě už několikrát opakovaně, systematicky říkají, že jejich nepřátelé jsou dneska Čína, Rusko a Spojené státy. Ano, nebo Putin, tak. Trump a já nevím, jak se jmenuje ten čínský zloduch, že jo, to bude vědět Petr. A takže tady... Stříček si.
Tři, stříček si, OK, takže tři Putin a Trump, že jo, to největší tři zloduši, jako čerti nebo tak. A to, to oni neříkají někde ožralí, že jo, ten Macron nebo tak. Nebo neříkají to nějací radikální publicisté jejich. Říkají to hlavy Evropské unie, hlavy toho tandemu francouzsko-německého, že? A Juncker a spol. Což je naprosto nová, řekl bych, situace. A teď je samozřejmě jasné, že takový geopolitický gambit, ne nepodobný situaci, řekněme, před první nebo druhou světovou válkou, nelze hrát jenom takovým způsobem, že by Berlín to chtěl rozehrát proti všem. To nedělal ani ten Hitler, jo? On tak sice víceméně dopadl, ale taky se snažil tu hru mít jako na té šachovnici rozestavěnou jinak. A my přece vidíme, kdo je, ke komu se Brusel líše, doslova líše. A to je, že ano, mé oblíbené a milované blízkovýchodní, řekněme arabsko-turecké nebo islámské společenství. Že? Oni tam sice oni nejsou jednotní, je to samozřejmě složitý kus světa, ale naprosto jasně vidíme, že slyšeli jste někdy někoho z Bruselu nadávat na Erdogana nebo na saudského krále nebo na někoho, na katarského šejcha? Neslyšeli, že jo? Nadává se na Putina, strýčka si a Trumpa. Takže tady je naprosto zjevně vidět, že se tady opravdu rysujou prvosvětoválečné, jak si se rozehrávají karty. Jinými slovy, jsme u té prastaré geopolitiky 19. století v zásadě. Jo? Centrální mocnosti versus východ, versus Rusko. A v téhleté situaci je velmi, velmi zásadní, kdo dostane tu středovýchodní Evropu. Protože Česko je malá země, Slovensko je malá země, ale dohromady tady ve čtyřka je 52 milionů lidí a je to snad po Německu, Francii a Itálii třetí největší uskupení v Evropě, kdybychom se na to dívali takhle. Rozšířená ve čtyřka, sen nás všech, by byla ještě mocnější, ještě větší, geopoliticky a geograficky důležitější. Že jo? A, takže, a je to naprosto logický tah od Bílého domu. Ve chvíli, když, nebo od Trumpa, nebo od lidí kolem něho, prostě ve chvíli, když Německo na nás cení zuby, tak musíme začít jaksi stavět hráz někde. Vyloženě s kamarádit s Putinem se nemůžem, to z mnoha důvodů, tak to budeme hrát takhle přes tu polsko-maďarskou osu, řekněme. Takže z toho mě plyne, že ten opravdový nepřítel dneska sedí opravdu v Bruselu nebo v Berlíně. Jo, ale kdo má zájem na tom, aby se to takhle neustále rozeštvávalo, je USA. Ale proč? Jak, proč by měla USA zájem na tom, aby středovýchodní Evropa byla v nepořádku? On si Trump přece pozval všechny ty, tady ty naše satrapy, že jo, z Orbána, Babiše, Kačinského, se všema mluvil a jak si dává najevo, že má zájem, že se zajímá o tady, o projekt Trojmoří, že jo, tyhle ty věci. Petr už se hlásí, prosím. No, Petr se hlásí, ano. Já k tomu si jenom k tomu k USA poznámku. Co je USA? Něco úplně jiného jsou USA ty bažiny, kterých se říká, ty struktury, staré struktury, ty propletence, a úplně jiná Amerika je Trump. Trump, ano. A co z nich je oficiální? A tam je naprostý rozpor mezi tím, co chtějí ty bažiny a co chce Trump. Takže ono nejde jednoduše říct, že něco chce Amerika. Jo? Jako sice oficiálním hlasem Ameriky je tedy prezident Trump, ale zároveň ty mocenské struktury, které jsou proti němu, jsou taky hlasem Ameriky, ale úplně jiným hlasem. Jo? Takže ono to nejde říct takové jednoduše. To je jenom taková vsuvka. Na to já absolutně souhlasím, Petře. Řekl jsi to přesně. A dokonce bych nevylučoval, že proto to vypadá tak zmateně, že ta situace, kterou vidíme tady, je nějaká je odraz jakési proxy války mezi těmi strukturami. Jo? Zkrátka bažiny nám tady přes Hereše a přes všechny možné kanály, které mají, se nám tady bažiny provokují ty naše dobrosery, nebo jako popouzejí, že ano. A naopak Bílý dům, ten současný Trump, říká těm našim šéfům dnešním, prostě vydržte, to bude dobrý, kašlete na evropské kšefty, budou kšefty se mnou, že jo. To znamená, pan redaktor má možná pravdu v tom, že to jsou USA, ale ne jako jeden hlas, ale že nám tady prostě se přelívají jejich vlastní spory.
Ano, ano, Ještě, Petře. ještě tě doplním. Já jsem si téměř jistý tím, že původní Trumpovou motivací, když se stal prezidentem Spojených států, bylo zlepšit vztahy s Ruskem a s Putinem. Akorát, že prostě ono to nejde. Ona mu to prostě, ty bažiny a ta domácí politika americká, ona mu to nedovolí. A minimálně mu to nedovolí do příštích prezidentských voleb a pakliže by mohlo nastat nějaké oteplení těch vztahů, tak teprve poté, jestliže Trump podruhé vyhraje prezidentské volby a obhájí svůj post, takže a už nebude jakoby o nic usilovat. Takže teprve tehdy může nastat nějaké oteplení, ale on to prostě musí hrát, i když nechce, na jakousi konfrontaci. No a teď v situaci, v jaké je Babiš, na kterou stranu on se má teď vrtnout? Když se vrtne na stranu Trumpa, tak má problém s Evropskou unií a podobně, a když se vrtne na stranu Evropské unie, tak má problém s Trumpem zase, nebo s USA, nebo jak se to vezme. Jo? A to je ta situace, kdy on teď neví, na které židli má sedět, podle mě. A já mu to nezávidím. Já taky ne. Zejména proto, že to jsem mockrát psal a myslím, že na tom bychom se shodli i s tím Zrskem z toho náměstí. On opravdu, ten pán, jakýmsi způsobem postrádá, já nechci říct chytrý slova, snažím se jim vyhnout, ale nedaří se mi to, nějaký světonázorový fundament, nějaké ano. zakotvení, jo? Nějakou ano, osobní ano, filozofii ano. nebo tak. Pozor, ne, že bych v tom viděl nutně handicap, jo? Lidi bez světové filozofie nebo světové osobní filozofie a zakotvení tady kolem nás normálně jsou, jejich spousta, normálně fungují, že chodíme s nimi na pivo a můžou normálně fungovat, ale přece jenom, když se takový člověk ocitne ve vedení země v podstatě v okamžiku tohle civilizačního střetu, tak je to svým způsobem pech. Pro něj to je pech. Nemusí to být nutně pech pro tu zemi, jo, paradoxně. Takže on si asi, teď už předjímám a mluvím moc, jako moc chytristikuju, on si asi tak nějak se snaží švejkovat. Jo? A ono mu nic jiného nezbývá, že? No jistě, on nic jiného neumí, jo? No. A zatím mu to vychází, samozřejmě. Protože on prostě říká, no jako Petře, jasně. Já tě doplním, naše oblíbené antiislámské téma, teď vlastně to Babiš začínal jako eurohujer. Jistě. A byl zcela v zástupu prostě s tím hlavním de facto vítačským proudem, konec konců jeho europoslanci sedí ve frakci ALDE, Verhofstadt, jeden z největších eurohujerských kriplů. Ale tahle ta praktická politika, což je zajímavý a vlastně je to dobře, toho Babiše bez toho světonázoru, s tím já naprosto souhlasím, vlastně posunula toho Babiše, aniž by to snad on doby jak zamýšlel, někde na pozici k tomu Orbánovi, což je naopak chlapík, který ten světonázor má. A ten fundament ideový opravdu má. A má, no, samozřejmě. Takže vlastně to je pro nás trošku výhodný. Ano, a to je ten paradox té české politiky tak trochu už mnoha staletí, jo, ale a teda, já to teďkom odlehčím, čím se to odlehčilo sám. Jestli můžu, Martine, aha. Já už tady delší dobu, a teď se na to přímo ukazuje už, tady razím takové heslo, když k volbám, ano, aby měli nějaký smysl, když volbám, vůbec i tady, kdekoliv, jakýmkoliv volbám, tak nekoukat naopak na nějaký programy těch stran, ale koukat na světonázor těch jednotlivých politiků a podle toho volit. Ono se ukazuje, že to je, myslím, možná mnohem lepší, protože ty programy se stejně nedodržují, že jo? Stejně se tam šoupne kdokoliv a tak dál. Takže ideální je koukat na světonázor těch politiků. A jak je vidět, tak to je asi dost důležité. A teď ještě, jestli dovolíte, mám tu telefon. A já jsem slíbil posluchačům, že ho budu brát, takže hezký večer, a to je myslím Čestmír. Čestmír, jsi ve vysílání. No, já zdravím oba dva, teda
Máte, pánové, pravdu, protože to asi dělají ty vyšší, co jsou v těch Spojených státech, protože Babiš neví, kam se má obrátit. Kam se má vrtnout. Protože, ano, protože když si vemete, nemůže tam, já to teď nazvu přesně, jak to by mělo být, máme tady postkomunistické země, máme tady Ukrajinu, která zase, že je to tam s Ruskem, rozumíte, a pak tady máme postfašistické země, jo, a postkoloniální země. Takže on neví kam, jo, to by musel někam vždycky kousek od něčeho, takže to zbývá na tu Ameriku. Takže děkuju a to je jenom taková poznámka. Dobrý. Takže dobrý. Ahoj zatím a poslouchám. Naschle. Díky. No, já jenom ještě, než do teďko měl přijít na řadu Martin, že jo, Martin? Martina, já jsem to chtěl malinko odtáhnout od Babiše, ale ne úplně, ale spíš... Já jsem jenom chtěl říct, co na to říkáš, na ten můj jaksi poznatek, že opravdu by se mělo volit podle světonázoru těch jednotlivých lidí, nikoli podle jejich politických stran a programů, neboť to prostě vůbec nic neřeší. Co myslíš, je to tak nebo ne? Paradoxně naprosto souhlasím. No. A ono je to vlastně nakonec vidět i na tom, jak to nakonec skončilo s tím Babišem, protože nebo ne, skončilo, ono nic neskončilo, ale podívejte se, on se na rozdíl od nás a na rozdíl od většiny občanů se všemi těmi velkými hráči setkává a setkal, že jo, z pozice své funkce. A teď si představte, že se setká s tím Orbánem, s tím pevně zakořeněným chlapíkem, kterému to je jasné, který prostě nad tím přemýšlí, načte to, má to prostě sám se sebou a se všema lidma kolem vyargumentované, navíc je i řekněme osobně poměrně velmi sympatický, je to takový prostě správnej chlapík, jo. A pak se setká s někým, no. A má čtyři dcery. No jasně, ale tak někdo má čtyři, někdo jednu, že jo. A pak se setká s tím, pak se setká prostě s tady těmihle přihrál jsi mi s těmihle bezdětnými ministryněmi zahraničí Švédska, s Macronem, jo? S těmihle prostě tulpasy. Jo? A v tu chvíli to, že ten Orbán hold jako ví, co říká, má to vymyšlený, vyargumentovaný, načtený, tisíckrát v té hlavě obracený, jo? Tak samozřejmě ten Babiš vidí. Jo? To, co, a vidí to, viděl by to každý, že jo? Z očí do očí. A pak zafunguje i takové to kramářství třeba trošku a řekne si, tak s kým bych radši dělal biznis. Tady s tou hysterkou, nebo tady s tím docela fajn chlapíkem. Mm-hmm. A pak to jde vlastně i bez toho světonázoru, ale zaplať pámbu za ty chlapy s tím světonázorem a taky samozřejmě ženské s tím světonázorem kolem nás, že jo. Mm. Nebo kolem toho Babiše, tak. Je zajímavý, to už poukazovalo mnoho lidí na to, že právě takový ty významní, no, prostě ty, kteří jsou tam instalovaní, ti politici, Merklová, že jo, Majová, tyhle ty všichni, že opravdu nemají děti, že jo, což je opravdu zvláštní, jestli jsi na to narážil, teda Petře. To je velmi drsné téma a jako chcem to rozebírat. To je tragédie, protože prostě člověk rodič, člověk, který má svý děti, nebo člověk, který má vnoučata, se na svět kouká úplně jinak, nežli ženská nebo chlapík, který prostě tenhle ten věm životní nemají. U ženský je to ještě horší. A jestliže tolik vrcholných politiků Evropské unie a nebo těch evropských států je v tyhle ty pozici, těch bezdětných, tak vlastně se nedivím tomu, že mají takovou strašnou nezodpovědnost v tom slova smyslu, jakou tu Evropu nebo v jaké podobě ty své země předají další generaci. Protože já vždycky říkám, že my jsme tady, že my to máme půjčený na chvilku. Dostali jsme to od svých dědečků a otců, teďka jsme tady my a máme to předat těm synům, dcerám, vnukům. Ale oni je nemají, oni takhle neuvažujou. To je ta tragédie a jako vidíme to kolem sebe denodenně v té evropské politice. A to je zvláštní. Já s tebou naprosto souhlasím. Jo? A myslím, že když tomu dodám něco malinko osobního, je to o mě známo, já jsem pozdní rodič. A relativně. A tím pádem myslím, že fakt si pyšně myslím, že se dokážu do toho myšlení takového Macrona trošku vžít. A jasně. On je prostě nezodpovědný garant. Jo? No. A já měl, a to zase budu sám sebe chlubit. Mamánek, mnohem starší ženy, to je přestěhovaná. Budu teď sám sebe trošku chválit. Já jsem aspoň jako tušil, asi jsem měl ten názor nebo co, kdo jsou ti kámoši a kdo jsou ti kokoti. Jo? Ale
ten, dovedu si představit, že ten Macron nemá ani tohle, takže je tam jenom to mamánkovství a takové to kriplíkovství, jo? Ano, a přesně. Není tam ani ta touha prostě být ten správňák, jako, jo, řekněme. Já jsem možná měl, možná to je nepřístojné, ale měl jsem akademické děti. Prostě spoustu studentů kolem sebe, které jsem řešil, jo, jako jejich budoucnost, čím se budou živit, jestli se chytí. Není to ono, není to zdaleka ono, ale myslím, že to nemůžou mít ani takzvaní vrcholní politici, protože oni se nevypiplávají ty svoje následníky, naopak, oni je skopávají, že jo, známe to v té politice. A tím pádem, já jsem to měl prostě na 10%, a když jsem se stal fotrem, a ještě k tomu ti staří, ti pozdní fotři to tak mají, že jo, tak to mám teď ještě posílenější. Ten ano, jako, to je pravda. Jo? A no, ale chtěl jsem toho Babiše teda trošku odpíchnout a zároveň... Martine, já bych si dovolil vzít posluchače, který k tomu něco asi chtěl říct a mezi tému jsme utekli trochu dál, ale dobře, já ho vezmu do vysílání, takže hezký večer, prosím, povídejte. Dobrý večer, tady posluchač Jaroslav z východních Čech, zdravím vás všechny tři, pánové. Taky zdravím. Chtěl jsem jenom ještě ohledně toho Babiše a toho, co se děje kolem. Já, když se tak nad tím člověk zamyslí, já bych do toho ani tu Ameriku, ani ty bažiny moc netahal, to, co se děje. Já bych to spíš viděl v práci velkých globalistů ohledně Soroše. Myslím si, že jim hlavně vadí V4, protože nechce, že jo, nechce migranty brát, nechce to, co chtějí globalisti, tak myslím, že se snaží tu V4 takhle těma revolucema prostě likvidovat, jeden stát po druhým, začalo to Slovenskem, Kuciak, že jo, nevíme, kdo ho obětoval, proč, za co, tam pojistili si to Čaputovou, potom pokračuje to Rakouskem, údajná aféra, taky rozklad pát vlády, teď je to u nás. Prostě je to řízená věc za veliký peníze určitě, za peníze globalistů, co se děje, no a teď jim ještě zbývá Polsko, největší oříšek Polsko a Maďarsko. Takže já si myslím, že to prostě je asi, tady je odsudle vítr fouká. Ale kdo jsou ty globalisti teda podle vás? No to je Soros a tady ta klika Rothschildovi prostě a tyhle největší, prostě to jsou ty největší pracháči, že jo, který řídějí vlastně, dá se říct. A ty prostě mají dřív, ty mají dřív zájem, aby, jak si to, ten boj, který tady nastal, vyhrála dřív jako Evropa, Evropská unie, nebo to USA, no, nebo to Rusko, nebo kdo? No ne, jim nejde vůbec o Babiše, Babiš to je jenom zástupný problém. Já taky nemluvím o Babišovi. Aby mohli prostě svrhnout vládu, že ho nastavit na stolici tu, kterou potřebují, nebo aby se tam dostali ty lidi, ty, kteří budou jejich zájmy prostě plnit, aby sem začali ty migranti, aby jim se tady dělali ty různé úchylnosti genderový a tak dále. A to má zájem kdo teda na tohle tom? No, já si myslím, že i Evropská unie na to má, že to je takový propletenec všechno. Globalisti, Evropská unie prostě, že... Asi takhle, no. Je třeba ještě... Já právě tu Ameriku bych do tohohle moc netahal. Já bych řekl, že ty spíš stojí proti sobě. Ta Evropská unie, globalisti je vůči tomhle těm bažinám americkým. No, ono to bude velmi, velmi, velmi komplikovaný. Dobře, děkujeme za váš názor. To je jenom můj názor, děkuju a... Budu poslouchat. Dobrou noc. Trochu jste to zamotal, ale možná Petr to trošku rozmotá. Já myslím, že to je o něco jednodušší. Ano. Já to zjednoduším, jo? Ano, ale to je dobře. V zásadě bych trošku dal rovnítko mezi ty bažiny a ty globalisty. Přesně, jo? Ano, to jsou přesně ty, který jdou proti ty trumpovský Americe. Jo? Ano. Ano. Můžu, pánové. Ano, Martine, prosím. Já už chci od toho Babiše pro boha pryč, ale půjdu tam přes Babiše. Možná z titulu své funkce si totiž, nebo své profese, jsem si totiž nemohl nevšimnout těch jeho chceme tady motýle. Jo? A nejdřív jsem nevěděl, co o co jde. Je mi jasné, že to byla nějaká jeho zmatenost, někde žvanil prostě. Ale teď se všichni těm motýle vysmívají. A já si říkám, že ti motýli, teď ti opravdoví, kteří teda spíše nelítají, než lítají po našich hluzích a hájích, že jsou hrozně nevinně a hrozně jsou biti už podruhé v krátké době. Protože, že jo,
Když jsem býval populární někde a nepopulární jinde, to znamená v době bloku proti islámu a tak, ano. Tak tehdy se mi, že jo, dobroseři smáli, že jsem motýlkář. Určitě si to všichni pamatujete. Mě to hrozně štvalo, jo. A štvalo mi to ale ne proto, že jsem motýlkář, což hrděj jsem, ale protože my jsme na těch motýlech, jak je teď chce ten Babiš, v podstatě ukazovali, a na nich to je velmi přesně a dobře a rychle vidět, neštěstí evropské krajiny, co se tady děje s přírodou a podobně. Ti dobroseři, ta Česká televize a tihleti pitomci vlastně jen tím prozrazovali, že si nikdy nepřečetli nejen moje texty, nebo Petrovi, nebo Hamplovi, jedno na téma islamizace a podobně, ale oni nebyli dokonce ani tak pracovití nebo zvědaví, aby si přečetli něco o tom, co jsem psal o těch motýloch. Ale dost zahořklosti, protože hold tak to chodí. Dneska jsem byl na Šumavě. Provázel jsem tam jednoho rakousko-německého kolegu, taky motýlkáře molekulárního genetika. A shodou okolností jsme tam pozorovali a fotografovali ohníváčka rdesnového lice na hele, strašnou vzácnost, o tom bych mohl povídat dlouho. A já jsem si uvědomil, že je u nás jenom na Šumavě. Já jsem si uvědomil, když jsem ho viděl jsem ho poprvé v životě, že jsem vlastně v tom okamžiku viděl poprvé v životě všechny druhy motýlů České republiky, denních teda, včetně vyhynulých, včetně dávno vyhynulých, to jsem třeba viděl někde v cizině, jo, nebo jsem si za nima někam vyjel, ale tenhle byl poslední. A předposlední byl u nás už vyhynulý žluťásek barvoměný, kterého jsem krátce předtím viděl na jeho posledních lokalitách v Rumunsku, kde mě pozvali jako poradce rumunští ochranáři hmyzu. A tak vlastně jsem si říkal, že to byl pro mě výborný den, jo, takový jako přelomový. Teď už jsem viděl, nafotil si a tak dál všechny české motýly. Mohl bych třeba začít dělat něco jiného, já nevím, jít na ryby. A pak jsme se zastavili na večeři v Českém Krumlově, cestou ze Šumavy. A tam jsem vám, přátelé, viděl toho Ivana Bartoše naživo. Jo? Byl tam s nějakou velkou sešlostí prostě pirátů a poskakovali, netuším, co to bylo, byl tam celý autobus, jo? Ale na Machrovaně se tam prostě produkoval. A tak jsem si říkal, že to už je jako nejdřív ohníváček Dresnovi, pak Ivan Bartoš, musím si rychle dát tak kafe, protože možná to sluníčko a za chvíli uvidím dinosaura, jako, tak to bychom nemuseli do těch Budějovic dojet. A takže to byla cestovatelská vsuvka, kterou jsem tady měl částečně kvůli Petrovi. Protože jsem slyšel, že zatímco já tady jezdím do Rumunska a na Šumavu, tak on podnikl epochálnější výpravu. Ty jsi byl v Číně, že jo, Petře? Ano, teď jsem byl v Číně, jsem se nedávno vrátil. Já tam ještě musím dát to fotku toho Bartoše, abyste viděli. Martine, jestli náhodou nespadá do toho tvého oboru entomologie, protože kolikrát tak se jeví, co, když se na něj člověk koukne. Ale měl oranžovou košilku, takovou růžovou oranžovou, a byl pěkně opálený. Ano. A ten ohníváček rdesnový, protože je ohníváček, tak taky vypadá v letu tak oranžovo-fialově. Takže tohle měli společného teda. Ano. Ale jinak, já že myslím, reptiliáni že tam nejsou hmyz. Já si myslím, že reptiliáni jsou nějací, jsou nějaká zvláštní škaredá skupina, jo? Takže myslím, že není mimo. Ani. Ano. No, tak mnoho lidí, když ho vidělo, tak řekli, ano, to je typický prototyp reptiliána. Ano, takže o nich se neříká nic hezkého, takže jenom tak pro zajímavost. Ale kdo ví. Dobrý, pokračujte dál, pánové. Teď jsi tam byl na řadě, ty Petře, jsi něco chtěl říci. Možná k té Číně už jsi se chtěl dostat. Ne, k Číně se dostaneme, ale já bych ještě teda neutíkal od toho tématu těch demonstrací. A teď neřeknu nic moudrýho, ani nejsem první, kdo to říká, ale myslím si, že by to mělo zaznít. Oni si na těch náměstích, někteří z nich, nebo prostě spousta z nich, si hraje jakoby na opakovanou revoluci, opakovanou sametovou revoluci, a někteří z nich mají pocit, že to má stejný étos, jakože se smete zločinná vláda. Jenomže on je tady přece jenom oproti tomu roku 89 dost podstatný rozdíl, protože jedním z těch hlavních hesel, který jsme křičeli na těch náměstích v roce 89, bylo svobodné volby, kdežto tyhle ty demonstrace vlastně jsou proti výsledkům svobodných voleb. A nebo ty volby nebyly svobodné.
V roce 89 jsme pořádali demonstrace proti vládě, která nevzešla ze svobodných voleb. Žili jsme v totalitní zemi a vlastně měli jsme oprávněný pocit, že to je špatně, a křičeli jsme svobodné volby. Teď jsme o 30 let dál. Politická reprezentace, já s ní nejsem vůbec spokojený, to není jako přece politická reprezentace, kterou bych já volil, já nevolil ani ANO, ani socany, ani komunisty, kteří to zpovzdálí podpojou, takže to není moje reprezentace. Ale já jsem před těma 30 lety těma klíčema cinkal proto, aby tady měli všichni stejnou šanci. Prostě jsou demokratické volby, tady startovní čára a tak se předvedete teďka. No a tak se všichni předvedou, pak se to spočítá, no ten, kdo má nejvíc, tak má právo to sestavovat a buď to sestaví, anebo to nesestaví. A prostě problém, prostě s tím já mám problém, s těma současnýma demonstracema, že oni de facto jdou proti tomuhle tomu systému, že chtějí smazat výsledek, který vzešel z těch, byť s ním nemusíme být spokojený, ale vzešel ze svobodných voleb. A oni proti tomu protestujou. A já vždycky říkám, a teď to přirovnám k tomu svému oblíbenému fotbalu. Prostě hraje se jakýsi turnaj na hřišti a to nejlepší mužstvo zvítězí. A prostě hraje se v nějakých dresech. A to, co se děje teďka, já mám pocit, že ty lidi jsou jakoby v ochozech, a dožadujou se toho, aby to jedno mužstvo, to vítězný, jakoby, aby se sebralo, odešlo z hřiště a místo něj nastoupili někdo jiný, který ale ten turnaj nevyhrál. A snaží se nás přesvědčit o svý pravdě tím, že říkají, ale podívejte se, nás v těch ochozech není 20 tisíc, nás je tady 50 tisíc a teďka budou tvrdit, teďka to svolají na Letnou a budou říkat, podívejte se, nás je 200 tisíc, nás je 250 tisíc, ale já k tomu zase musím udělat poznámku, že voličů v České republice je 8 milionů 350 tisíc a i kdybych prostě bylo 350 tisíc na Letný nebo kdekoliv jinde, tak je tady furt ještě 8 milionů lidí, který nikde nedemonstrujou. Prostě ten výsledek se tvoří na tom hřišti, nikoli v tom hledišti. A ono se to hezky sešlo teďka, takže a možná je to taky téma, kterýmu se budeme věnovat, tak já to dám krásně proti sobě. Někdo se tady snaží změnit společenský nebo politický poměry tím, že huláká na náměstích a někdo, a teďka budu jmenovat mladýho Klause a spol, prostě ví, že když chce něco změnit, že si má prostě založit svoje fotbalové mužstvo, má navlíknout nějaký dres a jít do ty soutěže a prostě tu ligu vyhrát. A vyhraje ji prostě v těch volbách. Prostě fotbalová liga se nevyhrává v ochozech. A to je ten největší problém těch současných demonstrací, že prostě oni se nás snaží přesvědčit v tom, že právo vládnout má ten, kdo jako do ochozů svolá co nejvíc lidí. Ale to tak není. Ať si založí svoje mužstvo, ať vyhrajou ty volby. Jenomže ono to zatím probíhá, že ta politická reprezentace, která k těm milionů chvílek pro demagogii má nejblíž, tak to jsou prostě neuvěřitelný politický mátohy šmoulové, když prostě tyhle ty tragické postavy nastoupí někde za ten... Něco neděje, povídej Petře, povídej dál. Někdo nastoupí, když prostě tyhle ty politické mátohy ve sněmovně nastoupí za ten kecpult, jo, ten demoblok, jako, tak to jsou prostě lidi, kterým já bych nedal korunu, jako, jo, jak jsou nezáživní, jak jsou nudní, jak nemají téma. A prostě volby se vyhrávají tématama a ne tím, že budu neustále vykřikovat, podívejte se, jak je ten Babiš ošklivej. Ano, Babiš ošklivej je, ale tím, že to budu křičet, tím volby nevyhraju. Musím navrhnout lepší program. A to oni nedělají. Končí. No jasně, to je dobrá poznámka, že oni ty své politické mužstva mají, že jo? Piráti, STAN a my přece známe jejich sílu, že jo? A nebo bychom museli taktéž, nebo bychom museli přiznat a museli bychom všichni přiznat, že ty volby tady po revoluci, řekněme posledních 20 let, nejsou svobodný, že jsou sfalšovaný a že se falšují dál a že to je prostě, že to je taková hra jenom. Jo, pak bych jim rozuměl v tom případě, tyhle tím, že to chtí taky. Ale pokud to tak není, tak bohužel to dělají nějak podivně zase. Podívej, Pavle, oni
oni se o to samozřejmě snaží ze všech sil, zrovna tihle frajeři, ty volby znesvobodnit, že jo? Ale oni neumí ani tohle. Ale já tady řeknu pár věcí, které možná posluchači neznají nebo si je neúplně spojujou. Ono, účastnit se politického klání, toho normálně úplně poctivého, řádného, je vlastně to, od voleb těžší. Teď myslím na spoustu překážek typu čím dál tím transparentnější účetnictví, čím dál tím složitější výkaznictví, čím dál tím vlastně větší překážky pro vstup do té hry, čím dál tím, abych tak řekl, průhlednější, ale vlastně drzejší ovlivňování ze strany velkých médií typu Česká televize, jo, koho pozvem, koho nepozvem, na koho budem hodní, na koho nebudem hodní. To se samozřejmě progresivně zhoršuje. Já můžu srovnat jenom dvoje senátní volby, že jo, ty předposlední a poslední, a finanční věci, které ona se změnila, změnily se podmínky financování politických stran a změnily se zejména takovým způsobem, že v podstatě každý dar musí, teď myslím dary občanů, jaksi kandidátům, do nějaké částky v podstatě stačilo, když občan samozřejmě z existujícího účtu a se jménem a podobně poslal na transparentní účet, který mohl vlastnit ten kandidát. To bylo ještě před 5 lety, nebo 6. 5, pardon. To bylo před 3 lety. Ale je to možné. Před rokem už najednou, z ničeho nic, musel ten občan i sebe menší částku, já nevím, korunovou, posílat nikoli kandidátovi, ale politické straně a nad, a teď nevím kolik, musel vyplňovat, ale nad poměrně malou částku, nad 2000 nebo něco takového, musel s tou politickou stranou uzavřít smlouvu, museli si prostě vyměnit regulérní dopisy, s podpisy, jo, a na tom transparentním účtu té politické strany se už neobjevilo jenom Franta Vodička, účet ten a ten, ale veškeré jeho nacionále. Jo? A to se stalo mezi předposledními a posledními senátními volbami a tenhle ten nový zákon, takzvaně transparentní, pozor, takzvaně kvůli korupci, pro něho zvedl ruku současný demoblok, nevím jak ano, ale naprosto jistě třeba ODS, prostě ten současný establishment. A tyhle změny se dějí volby od voleb a samozřejmě, já myslím, že žádný posluchač si tady nemyslí, že to zlepšilo tu transparenci, protože uvědomme si, pokud někdo má na ovlivnění voleb nebo na financování voleb řádově, řekněme, desítky milionů, tak pro něho není problém tuhletu smlouvu udělat a přes fiktivní firmy to provařit, jo, a právně si to zajistit. Jo, prostě poslat někomu 7 místnou částku jde, protože můžete dát 10 místnou, pardon, samozřejmě máte 7 místnou, dáte 5 místnou těm advokátům a účetním, oni vám to zařídí, že jo? Jasně. Poslat někomu 3 místnou částku nebo 4 místnou částku se najednou stalo tak zatraceně obtížným, jo, předtím se poslali z účtu na účet, dneska musíte na poštu ověřovat podpis, dělat všechny tyhle šílenosti. To je nesmysl, kvůli stovce, že ho to nikdo dělat nebude, to je jasné. No, ale to se opravdu projevuje. Tohle se projevuje v podstatě na omezování možností pro politické, pro nové politiky a pro jaksi účast občanů ve volbách, ať už tuhletu aktivní, to zná, jdu tam a kandiduju, nebo takovou tu pasivní, to znamená někoho podporuju, pošlu mu kousek své výplaty, že jo, pomůžu mu trošku. Protože najednou to, a tohle se tady děje, tak ať, jo, to by byl důvod třeba demonstrovat, jenže vlastně tihle ti mamlasové z těch náměstí to jednak netuší, já věřím, že netuší takové věci, to občan prostě nemůže tušit, pokud se nezúčastní dění, že jo, a jednak jim to vyhovuje, protože tohle přesně vyhovuje těm stanům a těm topkám a prostě těmhletěm partičkám, že jo. No a vidíme, na koho je taky napojená Česká televize, nebo kde je napojený na Českou televizi, protože tato podporuje v plné míře taktéž. Dělá tomu reklamu, kde co bude a podobně. A nejenom Česká televize, ale viděl jsem i Nova a Prima a všechny tyhle ty komerční televize taktéž. To je na to taky to zvláštní, že i oni dělají reklamu. Všimněte si, když by tam byl někdo jiný, nevím, řeknu Okamura, nebo prostě nějaký neznámý malý národovědecký politický strany, nebo i to, no tak o tom se nikdo nedozví. Absolutně ne, oni tam ani nejedou, oni tam neudělají ani reportáž. A když jo, tak to tak zkreslí, že to opravdu vypadá, že tam je 5 lidí naprosto bezvýznamných. No a tady už se musíme trošku zamyslet a říct si, pánové a dámy, to je nějaký zvláštní, komu
tato sebranka, dalo by se říci, komu nahrává a proč. Jo, vždycky se musíme ptát, proč. A dojít trochu k tomu, trochu dál, jo, v tom uvažování. To tak u těch soukromých televizí, promiň, je to vlastně jednodušší, než u té české, že jo? Protože ano, tam ano, je ano. Jednoduché heslo, tam jsou peníze. Follow the money. Tak. Ale tady by to nemělo být u veřejnoprávních, že? Tam by to nemělo být. A to by možná mohl něco zase říct na to Petr, jako bývalý člen, že jo, toho. Čeho jsi byl člen vlastně? Rady pro... No, já to mám pestřejší. Já jsem v 90. letech dokonce byl velkou redaktorem České televize. Já jsem tam točil dokumenty, jo. Takže ano. To je jedna věc. No a pak jsem teda 9 let byl členem Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, z čehož asi polovinu času taky místopředsedou té rady. A pak jsem teda ještě 5 let byl taky členem Rady Českého telekomunikačního úřadu a já jsem jeden z lidí, který tady digitalizoval televizní vysílání. Takže jako ten pohled můžu já k tomu dát jako z nejrůznějších úhlů. Ale ty se asi ptáš, na ty televizní manipulace. Přesně tak. My jsme, já nevím, možná to je už tak 4 roky, nebo já nevím jak dlouho, v rámci toho projektu Debatní klub, což lze vyhledat na YouTube, ty pořady, jsme natočili několik pořadů. Jeden jsem natočil s Petrem Žantovským, publicistou a vysokoškolským pedagogem, a 2 povídání jsme natočili s Láďou Jaklem. Tehdy, když jsme to točili, tak nevím, jestli ještě byl tím prezidentským tajemníkem, nebo jestli už byl mimo, ale to je v celku jedno. Shodou okolností Láďa Jakl teďka je členem Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a vlastně jsme se tam hodně bavili o těch manipulačních technikách. No a to je docela jednoduchý. Oni se tváří, jakože vyvažujou. Tam posadí jednoho zleva, socana a jednoho, jako by zprava třeba stopky, jenomže oni vůbec říkají úplně to samý. Ano, přesně. Jenomže v těch statistikách oni to vykazují, že dávají slovo různým názorům. Ve skutečnosti to není pravda. To je jedna. Druhá metoda je nastolování agendy, anebo nenastolování agendy. Prostě buď se o něčem mluví a děláte z toho velké téma a děláte velké téma třeba z těch demonstrací dnešních. To znamená, že v kontinuálním vysílání zpravodajského kanálu ČT24 z toho vlastně dáváte jakoby přímý přenos. No ale proč z téhleté demonstrace se dává přímý přenos a proč se třeba nedával přímý přenos, když byla demonstrace na podporu Maďarska a Viktora Orbána před maďarským velvyslanectvím. Ba dokonce se z toho neobjeví ani zpravodajský shot ve zprávách. Jo? Takže prostě něco do té televize jde a něco nejde. No a to je prostě ta stará bolest, kterou já říkám a moje dávný a velký téma, že říkám, že Česká televize prostě neplní tu funkci, kterou podle zákona plnit má. To znamená, že její publicistika a zpravodajství má být všestranné, vyvážené, objektivní, blablabla a tak dále, za údelem svobodného vytváření názorů. A v okamžiku, kdy jak si preferujete jeden pohled na svět, kdy jako, a nazveme ho ten eurohujerský nebo europeistický, nebo jak to nazvat, a který nejvíc konvenuje s politickými subjekty typu TOP 09 nebo vlastně dneska tak trochu i s těma pirátama, tak a naopak jsou potlačovány ty euroskeptické názory, když prostě koukáte na televizi, na zpravodajství, které je o Brexitu, a vlastně je vám tam tak nepřímo vtloukáno do hlavy, že Brexit je špatně a naopak setrvání Británie v Evropské unii je dobře. A já tvrdím, že Brexit není dobře ani špatně. Brexit je prostě Brexit a jestli to nastane nebo nenastane, vlastně v rámci zpravodajství to nemá mít kladné ani záporné znamenko, prostě oni o tom mají informovat, prostě, že se stalo to a to, byl tam ten a ten a tak dále a tak dále.
Že to potom má třeba v Událostech, komentářích někdo okomentovat, někdo zprava, někdo zleva, někdo z toho globalistického pohledu, někdo naopak z toho národoveckého pohledu, to je věc jiná. Jenomže tohleto všechno Česká televize nedělá. Prostě ty mluvící hlavy jsou velmi jednostranné. Neříkám, že se tam sem tam neobjeví někdo, kdo jako občas říká něco jiného, ale ten nepoměr mezi tím, kolik prostoru se dává jedním názorům oproti těm druhým. Ještě drobná poznámka, když tam mám na druhé straně spoludiskutujícího Martina Konvičku. Vemte si, že pár let zpátky Konvička přijede na velbloudu na Staroměstské náměstí. Oni z toho vytvořili aféru, která vůbec neexistovala. Oni, že nastal strašný zmatek a já nevím co a tak. Přitom, když se podíváte na video z toho Staroměstského náměstí, tak zjistíte, že se tam nestalo vůbec nic, že tam byla humorná scénka, kdy Konvička přijede na velbloudu, se sedne z něj a každý, kdo má v hlavě mozek, tak vidí, že vlastně je to happening. A pak se teda o tom povídá, jsou pozvaní hosté, ale oni k tomu nepozvou toho Konvičku. Jak to, že k tomu nepozvou pana renomovaného pana docenta, který udělá jakýsi happening? Proč ho nepozvou? Jako, jak to, že se založí nová politická strana Trikolora a nic se neděje. A v hlavních zprávách o tom není ani slovo a večer v Událostech, komentářích shodou okolností o tom vykládá konkurence s ODS. Jo? A ještě tedy politolog Petr Sokol, kterého shodou okolností spoluzakladatelka Trikolory Zuzana Majerová na kandidáce ODS před těmi dvěma lety přeskákala, jo. A takže hovoří tam objektivní politolog anebo zneuznaný politický konkurent, který neuspěl zatímco ta zakladatelka Trikolory ho přeskákala, jo. Takže prostě takhle pracuje Česká televize a to bychom mohli jít případ od případu volby amerického prezidenta, Brexit, blablabla, evropské volby a kdo dostává prostor, kdo nedostává prostor a je to začalený kruh a jediný, co se s tím dá dělat, abych teda už skončil, je vyhladovět a neposílat jim na to peníze, protože takhle to dál nejde. A nedostali oni by z Evropské unie, protože víme dobře, jak kdysi, Petře, možná, že jsi tam ještě byl v té době, ale to už asi ne, je to tak 5-6 let, kdy na tu radu chodili i mimochodem Honza Korál a podobně a tenkrát tam vyprovokovali toho jednoho, a já zase se nemůžu vzpomenout na to jméno, to jednoho radního, Vodil se nějak jmenoval, který jasně řekl, ale my musíme, Česká televize musí zastávat názory prostě Evropské unie, protože je tam odsud financovaná. No jasně, ale pozor, to směšuješ ty dvě rady, oni si to lidi pletou. No právě, jako, Ale je Rada České televize, tohle to se odehrálo na Radě České televize, ano, a ten trouk tam to vyzvonil skutečně, jak oni to opravdu dělají, no. Že to není Česká televize, ale je to bruselská televize, protože ano. Oni hájí ten europeistický nebo ten unionistický pohled na svět. A druhá věc je Rada pro vysílání, která jaksi nemůže zasahovat do toho, jaké jsou poměry v České televizi, jaké jsou manažerský, kdo tam. Prostě té přísluší pouze to, že může hodnotit, co se odvysílá a jakoby, jestli to tedy vyhovuje nebo nevyhovuje české legislativě. Takže ta úloha Rady pro vysílání a Rady České televize jsou jiné. Já se musím zeptat fakt Petra, protože to jsou samozřejmě věci, které my, jež jsme se s těma grázlíkama nějak potkali, tak jsou nám naprosto jasné, že jo. A mě zajímá, jestli to má nebo nemá dopad na toho občana, že jo. Pamatujeme si na tu okřídlenou hlášku, co na to občan alias. Alias, jak je to se sledovaností a důvěryhodností té České televize, řekněme dneska, po všech těch průšvizích, které udělali, a že jich bylo Brexit, Trump, teď vynechávám ty naše, jo, ale to byly přece průšvy globálního jaksi charakteru, kde se ukázala ta jejich lživost a jednostrannost ne za týden, ne za měsíc, ale ráno, za hodinku, za chvilku, jo, každý to viděl, ty jejich blamáže vlastně, a takže jaký je jejich současný, řekněme, rating, nebo jak to nazvat, klesá, neklesá, jak to je, jaký je jejich vliv? Tak pokud vezmeme nějaké oficiální statistiky nebo ty průzkumy, které si nechává dělat Česká televize, tak
tak tam se dozvíme, že je všechno v nejlepším pořádku. Já mám takový pocit, že oni na to využívají tu samou agenturu průzkumní, kterou kdysi si vymyslel Vladimír Lesný, aby jako vlastně prokazoval, jak je ta nova bezvadná a jakou má sledovanost a blablabla. A že ten Petr Dvořák, který vlastně přišel z ty novy, že si to přivez sebou a že prostě to jsou správný nebo prostě prapodivný čísla, který jaksi s tou skutečností nemají nic společného. Já si myslím, že realita je taková, že hodnověrnost České televize prostě u podstatné části veřejnosti hodně klesla. Že prostě to, co ještě fungovalo před 10, možná i před 5 lety, že teďka během té utečenecké krize a během té islamizace nebo během toho masivního pronikání islámu do Evropské unie a to, jak vlastně to oni retušujou a kryjou a neříkají to úplně naplno, že prostě i těm, že spoustě lidí to došlo vlastně s tím má co dočinění a že ta hodnověrnost velmi klesla a že nevěřej. A že teda v tomhle slova smyslu opět Česká televize neplní tu funkci, kterou podle zákona plnit má. A teďka to má ještě tu druhou stránku, že ten, kdo by měl za to vystavit České televizi účet, je za prvé Rada České televize, která má být zástupcem nás občanů, ale není zástupcem nás občanů. Ve skutečnosti je to vlastně jakýsi obranný val vytvářený okolo České televize a okolo těch jejich praktik. A ten Trouba, to, jak Pavel říkal správně, to vyzvonil, jak vlastně oni to jak berou. To funguje, no. A druhej, kdo by tedy měl k tomu kriticky přistoupit, je poslanecká sněmovna, která schvaluje zprávu Rady České televize o činnosti České televize a o hospodaření České televize a shodou okolností, já nevím, asi čtyři tyhle ty zprávy zrovna ležejí v poslanecké sněmovně. A já si myslím, že Česká televize za všechny ty prasárny, které udělala, za prostě tu strašnou manipulaci, kterou dělá denodenně, za to zneužívání svého postavení, by měla dostat účet. Jenomže k tomu by museli mít odvahu naši politici, kteří se ovšem té České televize bojí a když se zadupe, a abych nemluvil dlouho, můžeme se vrátit k tomu krátkému románku, kdy jsem se já teoreticky měl vrátit do Rady pro vysílání a nakonec jsem se nevrátil, protože se, kdo se posral, kdo se podělal, Andrej Babiš se podělal. Andrej Babiš, ano, přesně tak. A můžeme se o tom, jo, jestli vás to bude zajímat o tom, ale abych nemluvil dlouho, můžeme se k tomu vrátit. Jo? Jak to bylo a proč to bylo? Já jsem zase právě jako outsider tady, tak si dovolím říct, že asi nejlepší vysvědčení práce České televize a ten průzkum veřejného mínění, že jo, byly prezidentské volby. Tam byla tak velká účast občanů a zase tak jasné postoje České televize předem, že jo, ano. Že tam byl ten účet opravdu vystaven, ale pořád mi přijde, že ten účet byl těsný, že pořád to nebylo to prostě Zemanovo drtivé vítězství, ale bylo to sice vítězství přesvědčivé, ale pořád ještě o fous. A opravdu bych rád viděl, nebo raději možná neviděl, jak to dopadne příště, nebo jak by to dopadlo dnes, protože samozřejmě ta televize si dovoluje víc a více. Babiš a televize, že jo. Máme tady zvláštní situaci, kdy veřejnoprávní televize cenzuruje premiéra, že jo, několikrát se stalo. Ano. Nedali nějakou jeho větu, vystřihli kus prohlášení, jo, neuvěřitelné věci. A já jenom čekám, on fakt tady je škoda toho světonázoru, ale on je to zároveň kupčík a já prostě čekám, kdy mu lupne tak nějak a začne se mstít. A nebo prostě začne kopat. Protože oni fakt jdou proti němu a on se zatím bojí, že jo, nebo nechce se to rozházet. Ale víme, že tyhle ty polomafiánské typy, když se fakt naštvou, tak to začne lítat, že jo. A mně fakt tady přijde, že ho tlačí do toho kouta, což je zase paradoxně pro tu zemi dobře. Ať je to taková, bude to takové smutné vítězství, že jo, když ho zaraz vyhrát. Jsou si jistí, že vlastně to nemůžou prohrát, protože když se na někoho Česká televize naštve a neveme ho do vysílání, neveme ho nikam, jo, není vidět,
tak nemá šanci prostě někde ve volbách vyhrát. Nebo někdy aspoň se účastnit. Jo? No, to ale to je zase chyba těch lidí běžných, že si tohleto neuvědomují. To, ty lidi by měli nad tím uvažovat, přemýšlet, ty koncesionáři. Ano, ty by měli říci, tak to ne, teda takhle. Hele. A já jsem se právě chtěl zeptat Petra na to, jak by šlo zařídit, protože ono víceméně ty koncesionářské poplatky jsou víceméně povinný. Chodili takový výhružný dopisy, že nebude platit. Ty to víš, tenkrát je to tak 10 let, nebo kdy prostě chodili, byla taková vlna, chodili, že to nebude platit, že se vystihuje ohromnému postihu a podobně a tak dál. Petře, jak to teda je? To by si mohl o tom vědět hodně. Jak je možné, protože mnoho lidí se na to ptá, jestli je vůbec možné se z toho vyvázat, z této jakoby povinnosti. V zásadě platí, ano, vyvázat se lze nějakým způsobem, ale v zásadě platí téze, že kdo má zavedenou elektriku, tak by měl platit. Ano, máš přístroj, můžeš za to. Takže povinnosti je platit a když nebudeš platit, není to zase ta strašná pálka, ale hrozí ti, já nevím, jestli 10 000 pokuta nebo jak. Prostě nějaká sankce, když by je dokázali, že koukáš a neplatíš, takže nějaká sankce existuje a je možná. Možná, že to ještě něco chtěl dopovědět, Petr. Ono to nějak lze určitě se vyvázat. Ale přitom já zároveň tvrdím, že to je vlastně jediný způsob, jak se bránit, je ano. Prostě jim na tyhle ty prasárny informační ty peníze neposílat. Prostě Jak to udělat teda? Já jsem slyšel, že je možné prostě zajít na poštu, vyžádat si tam tiskopis, který tam preje, kde se zavážu, že neposlouchám. Jasně, to může udělat každej. Ale tím pádem, jako v okamžiku, kdy tohle uděláš, přesně to platit, ale ten přístroj máš, tak jako porušuješ ten zákon a teoreticky se vystavuješ ty sankci, jo? Takže, no ale to potom všechny nás můžou obvinit za znásilnění, Petře. No, no jasně, můžu. Máme přístroj. No. Ale pozor, to říkám, ale kdyby tohle to naraz udělalo 100 000 lidí, anebo 200 000 lidí, 300 000 domácností, tak potom už se to dělá. Těžko prostě, kdyby nastala občanská neposlušnost tohoto typu, jako ve velkým, my vám na to nebudeme, na tuhle tu demagogii a propagandu, vám nebudeme posílat peníze, když by prostě tuhle tu odvahu našlo víc lidí, tak já tvrdím, že to je vlastně jediný způsob. Protože zatím se druhý způsob by byl, že by se našel odvážný politický subjekt, který by na tom zapracoval a protlačil změnu zákona. Já si myslím, že ty poplatky, že to je prostě aby to bylo jako s určováním, s určováním daní, že jo? Že by to byla jakási daň a každý občan si může určit, komu vlastně ten koncesionářský poplatek bude posílat. No, jestli to bude nově. To je jedna z možností a druhá možnost je, že se nebude platit nic a pak, když je tady veřejná televize ano. A stát má zájem na tom, aby prostě plnil nějakou službu, tak zrovna tak jako stát financuje policii, zrovna tak jako stát financuje soudy, tak by stát financoval veřejnou službu vysílací a nemusí zatěžovat občana další daní, protože ano, ten koncesionářský poplatek je ve skutečnosti daní. Ano, přesně tak. Ale já bych ho i zachoval, ale řekl bych, že bych ho prostě třeba rozdělil na 2, na 3, na 10 částí, to je úplně jedno. A každý by si mohl vybrat, jakýmu subjektu bude těchto, já nevím, 100 nebo kolik posílat. A já si myslím, že by to bylo mnohem spravedlivější, lepší a že by se to by byla volba jakási, to by byla ukázka toho, jak kdo je důvěryhodný a kdo vlastně, koho ty občani chtí. Pánové, já musím fakt do toho vstoupit z takového pohledu teď, řekněme, učitelsko-mudrckého. Pojď do toho. Protože mě, to jsou všechno technické věci, ale v zásadě narážíme na něco jiného a sice na to, že těm podvodníkům pořád část populace nějakým způsobem fandí nebo věří. A tady vidím hlubší problém, za který navíc se zdá, že to je značná část mladých lidí. Neříkám, že všichni, ale jsou to ti, kterým je povídáno o tom, že jsou ti vzdělanější, že jo, jsou ti lepší a žijou v té Praze a budou mít ty kariéry v té Evropě a
prostě tihle lidi. A na tom je něco mnohem děsivějšího než ten koncesionářský poplatek. Já tady vidím obrovské selhání kulturní. Teď myslím rodičů, učitelů, středních škol, těch vlastně těch formujících osob. Protože my jsme přece byli učení. Dokonce těmi komunistickými učitelkami v předmětech, jako byla čeština, dějepis, ruština, ku podivu. Tak nám přece říkali, a pak samozřejmě na středních školách určitě, že je třeba číst hodně, je třeba dívat se na věci z různých stran, je třeba sledovat různé názory. Dokonce učitelé, nebo ne učitelé, teď spíše takoví ti, řekněme, rodiče, kteří nechtěli, nebyli úplně, řekněme, protirežimní, jo? Ale museli se setkávat s existenci, že jo, svobodné Evropy, prostě pravodajství z druhé strany, tak říkávali svým dětem, a teď fakt nemluvím jako o rodinách protirežimních, ale o rodinách naprosto té šedé zóny Klausovy, jo, řekněme, tak říkávali svým dětem, měl by si znát oba pohledy a porovnat to se svou zkušeností, s tím, co kolem sebe vidíš, a pro nějaký se rozhodnout, prostě oni kecají všichni, ale každý trochu jinak, a ty jsi přece autonomní bytost a měl by si z toho nějakým způsobem vybrat. A to je tragédie mladé generace, že oni vlastně jako a priori věří těm velkým. Jo? A teď nejde vůbec o média, já se ptám, což pak nečetli krásnou literaturu, beletry, což pak neví. Nečetli? Jo? Ty věci, které, pozor, ty věci, které nám zprostředkovávaly i ty ruštinářky, jo? Ano. Chtě nechtě, protože prostě v těch klasicích toho 19. století to bylo, jo? A ty nudné češtinářky, protože samozřejmě v těch čítánkách té literatury to taky bylo, chtě nechtě, i když se to komunista se to snažil, aby to tam nebylo, ale vlastně bez toho, že věc má dva aspekty, že se člověk může mýlit, že by měl porovnávat skutečnosti, že by měl porovnávat, co mu říkají, s tím, co vidí, s tím, co zažil, tak bez toho kultura neexistuje. Ano, bez toho nemůže být román a tak. Takže pokud to tahle ta část, ta takzvaně vzdělaná část mladé generace nemá. No, nemá. A naopak ti učni z těch vesnických malotřídek to mají, když to zjednoduším samozřejmě, protože to mají inženýři, že jo? Prostě mají to technicky vzdělaní lidi. Tak se děje něco hrozně tragického. A Petře, Českou televizi bych platil teda jako nějakou státní službu, že jo? Ale tyhle z ty katedry genderismu a kulturní antropologie a sociálně vědní fakulty a takhle, tak tam bych možná opravdu rozpustit a postavit znovu. Rozpustit a postavit znovu za prachy v malém, opatrně a z úplně jiných lidí. Protože odtud jde opravdu mnohem větší zlo. Odtud jde to zlo, které prostě vytváří nevzdělanost. Vytváří tupost těch lidí. No, já právě chci na to poukázat, já ti samozřejmě dám slovo, ty určitě budeš navážeš. Já tady ukážu nějakého youtubera Kovyho, jestli vám to něco říká. A ten je financován samozřejmě organizací, neziskovkou Člověkem v plísni, že jo, to víme dobře. A víš, jaký oni mají program a co tento člověk vlastně, který je jako asi autoritou těch mladých, protože to je youtuber vážený, mimochodem tak trochu gay, že, nebo tak trochu úplně, to je taky, to je jeho deviza obrovská, tak ten říká přece jasně, že neposlouchejte prostě toho, koho my vám neurčíme, že je spolehlivý. Čili vždy, když slyšíte někde něco, zjistěte si, kdo to říká, ne jestli tam něco na tom je pravdy nebo ne, ale kdo to říká, a my vám přesně vytipujeme lidi, kterým můžete věřit, a přesně vytipujeme, který nemůžete věřit, a nevěřte jim. A oni ku podivu, ty mladí, opravdu tak fungují. Oni je vůbec nezajímá, když něco třeba na Svobodném vysílači se řekne, tak oni řeknou, nás to absolutně nezajímá. To je nedůvěryhodný proruský rádio, to nás absolutně nezajímá. My posloucháme, já nevím, Jakuba Jandu, nebo tadyhle ty různý Kundry a podobně. Ty nám řekl pan youtuber Kovy, že jsou to důvěryhodní lidi a tím můžeme věřit. Hotovo. Vám nevěříme ani slovo. Vy si můžete říkat, co chcete. Vy jste pro ruský rádio. To je naprosté popření 3000 let vývoje evropské kultury. Tak. A to je v zásadě, to je
zopičení, jakási lidoopizace evropské kultury, když vezmu tady zoologický příklad, že jo? Protože oni říkají, je to ten důvěryhodný, ale ta takzvaná důvěryhodnost, jaksi prezentovaná panem Kovim, je v zásadě jenom taková mediokratická obdoba toho většího klacku, že jo? No jistě. Jako paviáni poslouchají prostě toho paviána, který má největší ramena, koule, a nebo šimpanzi teda i toho, který si vezme ten klacek, jo? Tak. A když ho teda nějaký pavián neposlouchá, tak ho ti ostatní paviáni ukoušou k smrti, nebo vyženou z tlupy, nebo tak nějak. A může to nakonec pozorovat každý, kdo se bude dívat na velkou tlupu paviánů v nějaký zoo. Tak to, co nám tady ty hovada říkají, je v podstatě to, že už to teda dneska není o těch klacích, to se nesmí, že jo, ale je to o tom, kdo má teda tu dotaci od člověka v plísni a rozhodne. Ano, ano, přesně a tak. Užitečný idiot. To je pavianizace politiky a kultury, která je naprosto nevídaná, a tohle si prostě, to si nedovolila ani ta církev, jo, když tady, řekněme, v tom pozdním středověku cenzurovala literaturu a podobně, tak to aspoň dělala formou nějakých disputací, že jo. I ten Hus měl právo se vyjádřit, než ho upálili, jo. Hráli nefér, ale prostě byla tady aspoň snaha zachovat to dekorum, jo. A teď už ne. Teď už ne. A to je opravdu návrat ne do středověku, to je návrat k lidoupům. Mm-hmm. Povídej, Petře. Já vlastně to celý téma uzavřu takovým příběhem, protože se vrátím na konci vlastně úplně na začátek k těm demonstracím, ale odvyprávím ten svůj příběh teďka mediální, toho mýho návratu, nenávratu do Rady pro vysílání. Mým tématem dlouhodobě je pluralita vysílání. Já nejsem tak naivní, abych si myslel, že lze Českou televizi zrušit, což by sice možná bylo pěkný, někomu by se to líbilo, ale prostě jsem natolik realista, že vím, že neexistuje 101 poslanců a 41 senátorů, kteří by proto zvedli ruku. Já tvrdím, že Českou televizi, pokud si platíme, je potřeba dotačit k tomu, aby plnila tu úlohu, kterou podle zákona platit má. Jak to docílit? No, že tedy bude dávat víc prostoru i těm různým jiným názorům, jiným postavám, jiným komentátorům, že prostě nebude a priori o něčem říkat, že je to fuj, že Trump je fuj a Clintonová je dobrá, že Brexit je fuj a setrvání Británie v Evropské unii je bezvadný. Takže pluralita. Tohle to já říkám x let, píšu to, kritizuju za to Českou televizi, že to nedělá. Píšu, že mě nevadí, že nějaká Nora Friedrichová tam má svůj pořad, ale tam se, proč tam nemá někdo jiný pořad, kde by jako zaznívaly úplně jiný názory. Tak tohle to já říkám. A najednou prostě loni v září já ležel na pláži v Chorvatsku a zvoní telefon a tam poslanec, a já teď už můžu říct, kdo to byl, srovnostně volal mě Tomio Okamura. A říká mě, hele, co kdyby jsme tě navrhli do Rady pro vysílání? A já mu říkám, Tomi, ty se zbláznil. A předesílám, já nejsem volič SPD, zrovna tak jako nejsem volič ANO, jo, to už jsem říkal. Ano. A já mu říkám, Tomi, prosím tě, se zbláznil, teď mě tam nikdo nemůže zvolit. A on mě říká, já o tom budu jednat. Zatřili volal znovu a říká, je to domluvený. Ale ANO si dalo podmínku, že tě navrhnou oni sami. Takhle já jsem přišel k nominaci jako klubem ANO. Ten nápad se zrodil asi mezi poslancema ze 4 politických stran a z nějakých důvodů se domluvili, nebo ANO trvalo na tom, že to zprocesujou tak, že mě navrhnou oni. Já jsem se ještě těsně předtím sešel s Faltýnkem a říkám mu jako furt mě to, já píšu o Babišovi a o ANO takový strašný věci, já vás kritizuju, jak to, že vy mě navrhujete, co to je za nesmysl. A on mě říká, no my oceňujeme to, že jste kritický a tu vaši konzistentnost názoru a že prostě tyhle ty hlasy, ty kriticky naladěné části veřejnosti mají zaznívat i v těch mediálních radách a my tam sice máme nějaký lidi, který jsme nominovali my, ale oni tam mlčejí a oni tam nic neříkají, takže je potřeba to tady trošku rozhejbat, aby se tady diskuse o tom vedla. No, takže potom se tam dala oficiálně ta moje nominace, oni to předložili a pak se začaly dít věci. Tak, tak. Štěpánek se má vrátit do rady pro zločinec Štěpánek a teďka se dostávám na začátek toho našeho povídání a ten, kdo začal organizovat tu antištěpánkovskou kampaň, nebyl nikdo jiný než onen spolek Milion chvílek pro demokracii,
který svým způsobem na zakázku České televize, dovolím si to takhle zkrátit, prostě zorganizovali obrovskou dehonestační kampaň, vytáhli věci, které nejsou pravda, nebo které jsou vyvrácené, vytáhli prostě tu kauzu Nova, jenomže to odvolání rady v roce 2003, jenomže to jsou věci, které já jsem spolu s kolegy všechny u soudu vyhrál, takže já jsem nikdy nebyl odvolaný z rady, já jsem se ničeho nedopustil, já jsem bezúhonný člověk, ale jsem prostě kritický člověk a oni nemohli připustit to, aby se v té radě objevil někdo takovejhle a kdo to navíc umí. Kdo umí přesvědčit ty kolegy tam, kdo umí argumentovat, kdo prostě umí ty témata nastolovat. No a co udělal spolek Milion chvílek? Tak svolal antištěpánkovskou demonstraci v předvečer ty volby na Malostranský náměstí. Tam se nesešlo 100 000 lidí, ale nějakých 100, možná maximálně 200 lidí, který tam tropili vyrval a jakože že zločinec Štěpánek, který chce vyhodit Českou televizi do povětří, to byl jejich argument, a který zabídil všechno možný. Tyhle ty argumenty oni napsali všem poslancům a prostě stropili okolo toho senu. No a kdo se podělal? No podělal se v ten okamžik Andrej Babiš a on těmhletěm lidem, který jdou proti ním, shodou okolností v první řadě na ty demonstraci stál Kalousek. Ano. On prostě najednou od toho dal ruce pryč, že si nějaký jeho poslanci by spolu vymysleli to, že by tam nominovali tohohle toho profláklýho starýho pardála, který prostě o tom něco ví a který prostě má něco za sebou. A Babiš od toho dal ruce pryč, no kdo si tohleto vymyslel, toho Štěpánka tam. A já říkám, Babiš se střelil do vlastní nohy, prostě přesně on těmhletěm vyděračům, on jim vyhověl. A oni se přesvědčili, že to na něj funguje. Že to funguje, no. Přesně. A už to jede. A když zjistili, že to funguje na Štěpánka, protože já jsem se naštval a já jsem si říkal, že prostě ve svých 60 letech nemám zapotřebí, abych jako tohleto. A v ten okamžik, kdy jakoby to ANO, který mě nominoval, ale zároveň od toho dávalo ruce Babišovými ústy, od toho dávalo ruce pryč, tak já jsem si řekl, že tohleto nemám zapotřebí dělat nějakýho vola. A prostě sám jsem tu nominaci zrušil a nešel jsem do toho. Ne, že bych se bál, já bych se strašnou chutí tam ty argumenty říkal, ale prostě nemám zapotřebí dělat někomu vola. No, takže Milion chvílek a tyhle ty lidi se přesvědčili, podívejte se, jak ono to krásně funguje. My tady uděláme, zadupeme na Andreje a on se podělal. No, a on se opravdu podělal, on se střelil do vlastní nohy. A teďka, co se děje teďka, to, tak oni to zkoušejí ve větším. No. A tím se teda vracím úplně na začátek k tomu, proč se dějou tyhle ty demonstrace. No, protože taky Andrej Babiš jim ukázal, že to na něj funguje. Ale... Na druhé straně, když už se ta politika, ta kultura takhle pavianizuje, tak pavián možná nemá filozofický fundament, ale můžu vás uklidnit, že pavián je schopen se učit z vlastních chyb a mu to prostě dojde. Já věřím, že aniž bych to tady nějak velebil, tak věřím, že mu ta situace dojde a že si uvědomí, že když bude těmhletěm frajerům ustupat, vlastně už to vidí. Jo? Ustoupil. Já si myslím, že už je trochu pozdě, jo, teďko. Teďko už bude mít velkou honičku se z toho vylízat. No to tak už chodí, to, jo. Už to pustil to daleko. Všem, kteří jsme někdy udělali chybu a pak jsme museli napravovat, tak, a což je úplně každý, že jo, člověk, samozřejmě. Tak víme, že pak je to horší vždycky, jo. Takže to zase není nic neobvyklého, ale teď už jde přímo o něj. Takže teď už se jaksi rozhodnout musí. Takže... A já ještě musím vzpomenout, protože ty si, Petře, vzpomínal pana Jakla, který byl teďko taky někam dosazen, a teďko nevím, do který tý rady. No ten vlastně byl dosazen tam. Kam jsi měl být ty? S Váňou Jaklem se to povedlo. Jako no, on, no, on vlastně tam sedí na tom v vozovkách mým místě. Jo? Ano. Takže s ním se to povedlo. No, ale to je zajímavé, že se to sice povedlo a teď jsou proti němu nějaký útoky, prej už dva, no, co je na tom pravdy? Jestli můžu, ano. Tady to vidíme taky. To je výsledek toho štvaní, toho protištěpánkovského a dalšího štvaní, které opravdu vede k situacím zase hodným, ty paviáni se mi líbí dneska, jo, ale prostě jako paviánu. A mě na tom, protože takhle, možná to tady můžu sdělit. Láďa Jakl nebyl první, řekněme, opoziční osobnost, která byla někde napadena.
Jo? Jenom se toho psalo tak hloupě a tak šíleně, že se to prostě dostalo ven. On nebyl ten, kdo, to, kdo se to snažil dát ven. Že jo? A takže máme ta, a to jsme v Česku, to jsme v poklidném Česku, kde se dlouho nejbezpečnější, nic neděje, sedmá nejbezpečnější země prý na světě. Takže. Ale víme, co se děje v Německu. Víme, že v Německu jsou poslanci a jaksi činovníci nebo osobnosti alternativy für Deutschland napadání tak, že z toho mají těžké hospitalizace, jsou jim zapalovány auta, že jo, rozmlácovány nebo vypalovány kanceláře. Zkrátka metody opravdu hodné 30. let nebo nástupu nacismu. Hmm. A teď si uvědomme, kde se to v těch jako hodných sluníčkářích bere. A to je zase hrozně jednoduché, ta psychologie, toho, to pozadí je neuvěřitelně jednoduché. Když ti vlivní, nebo jak oni jim říkají, důvěryhodní, na někoho ukazují, že to je ten nácek, to je ten zloduch, to je ten prostě vrahoun, jo? A opravdu používají ta, ty nejhorší, ta nejhorší možná přirovnání, že? Nacista, antisemita, vyhlazovač, zločinec, konvička, jo? Takhle jim prostě říkají, tak tam se prostě pak děje jednoduchá věc. Když je někdo tak strašnej, jo, tak je vlastně oprávněné nebo správné ho napadnout, když je dehumanizován takzvaně. Takhle to mají postavený ty sluníčkáři, že jo, tímto způsobem. Tu metodu, no ono to jako správné je, v tom smyslu, představte si, že by jste měli souseda, já vím, že to je absurdní, ale který každý večer vystřílí jednu rodinu nebo školku a dělá to už jako 10 let nebo tak, jo. A kdybyste takového souseda potkali, už prostě má za sebou stovky vystřílených školek, tak asi by bylo správné budovat do držky. To se asi zhodne. To no? Asi jo, ano, a, samozřejmě. A oni vlastně prezentují ty Jakly a Štěpánky a další Okamury, že jo, opravdu takhle. Jo, že ty školky vystřílají a prostě dělají tyhle, ty úplně ty ale, nejhorší. Ale kdo to prezentuje? Kdo to prezentuje zase? Pomocí no, zase koho? Média, že jo. Zase média, přesně. A takhle, ano, tahle ano, prostě ano. Pokáž, jo. Ano. Ale opravdu je prezentují v tom úplně, prostě nácek je opravdu pořád ještě hrozná nadávka, že jo, špinavá, hodně špatná. Metoda, to je samozřejmě známa a vyzkoušená, protože přesně tohle dělali nacističtí propagandisté z Židy. Ano. Jo? Prostě vyhladit Židy bylo z hlediska slušného německého občana Třetí říše opravdu vlastně správné. Opravdu slyšel od těch médií léta letoucí, že ničí civilizaci, že jsou ten vřed, že przní ty německé dívky, že zatáhli to Německo do té chudoby a do té války a prostě jsou ta rakovina a zničí ten svět a tohle. A to, prostě slyšíte to o nich, představme si, jak mě to nepředstavit. Vlastně to je představitelné, protože to dnešní mládež slyší denně o tom Jaklovi. Ano. Jo? A Konvičkovi a Okamurovi a Zemanovi samozřejmě. Jo? Oni vlastně poslouchají stejnou masáž, jako poslouchala ta německá mládež těch raných 30. let o těch Židech. Tak, takže potom tenkrát je logické, když je někdo tak strašně odporný a tak strašně zlej a tak strašně nelidský, tak pak někomu vlastně ty jakoby nervy rupnou, nebo chce zafrajeřit před holkou, nebo prostě se neudrží, nebo něco takového. Prostě oni jsou tak vymytí těmi médií a zároveň tou nekulturou, tím, že nejsou vedeni k tomu, aby posuzovali minci z druhé strany, přečetli si od toho člověka něco, vyslechli si druhý názor, otevřeli se tomu, pak to můžou odmítnout, jo, to tady Petr říká krásně, jo, ať si ta Friedrichova žvaní, ale jak tam žvaní někdo jiný, nebo mluví, taky. Jo, ale tím, že je to nastoleno takhle, prostě žádný Žid taky nemohl mluvit v německém rozhlase v roce 34, že jo. Kam by to přišlo, jako to Německo, když oni chtěli to Německo zničit, všichni do jednoho, že jo, ve spolčení s Američany, bolševiky, Morem a Neštovicemi, jo. A takže tady je vlastně ta opoziční fronta, řekněme, dehumanizována úplně stejnými metodami. A paradox toho všeho je, že ta opoziční fronta je vlastně potenciálně nekonečná. Ve smyslu, každý se může stát její součástí, aniž by o tom tušil, aniž by o to stál. V těch 30. letech, takhle, v tom je eurosystém, to dobroserství, horší, než byl nacionální socialismus. Protože ten nacionální socialismus měl na toho nešťastného Žida aspoň nějakou jasnou definici a hranice. Jo, prostě šlo nebýt Žid. A nebo když už jste byl Žid, tak teoreticky a s obtížemi šlo prchnout až do války. Jo, a víme, že to nebylo lehké, ale prostě šlo s tím něco dělat. Když ale tady v tomhletom eurohujerství, vezměte si, kdo všechno se stal těmi nepřáteli. A jak to jsou neuvěřitelně různé osobnosti.
Jaromír Nohavica. Stačilo, že dostal... Rebel, že? Ano, ano, stačilo, že dostal od Putina nějakou cenu, ano, a ano, už je špatný. Tepanos, Lucie ano. Díla, ten muzikant z Arakainu, teď mi vypadlo jméno, což je ostuda, jo? A, jasně. Aleš Brichta. Aleši, prosím, promiňte. A půjdeme teď jinam, půjdeme do literatury. Procházková, že jo, autorka, která byla blízko Ludvíkovi Vaculíkovi, jo? Teď... Mimochodem, ta měla být teďko někam zvolená, tak jestli jste si nevšimli. Jo, no, však budu... nezvolili. Tak všichni nezvolili, no, přesně tak. Taky do nějaké, budu, do nějaké rady, nebo do něčeho takového? Když to rozšířím ještě kousek dál. Jo, ústav, jasně. Poloviční Japonec Tokio Okamura jako šéf rasistu, že jo. Když to rozšířím ještě trochu dál, tak ve světovém měřítku Milo Janopoulos, extrémně liberální homosexuál, i ten židovského původu je taky nácek teďkom, že jo, nejhorší prostě, taky vystřelává ty školky. A když teda půjdu ještě o dva kroky dál, tak ten Andrej Babiš. No. Když on přece, on to opravdu, já věřím, že on tohle neměl v úmyslu, jo, že prostě tohle fakt v úmyslu neměl. A v zásadě každý, kdo se nějakým, ale opravdu každý, kdo se nějakým způsobem vymkne tomu stále šílenějšímu, řekněme, eurohujerskému obrazu světa, tak tam spadne. A nevidne ani hodiny. A v tomhle je třeba trošku bizarní sledovat kroky kolem Václava Klause mladšího, který také se vlastně hrozně snažil jako řekněme nezašpinit s těmi nejhoršími zločinci, jo, a držet si trošinku odstup. Ono to samozřejmě nepomůže, jo, protože pak něco řeknete nebo uděláte a je v zásadě jedno co a stejně budete ten nejhorší zločinec. Stačí být onálepkovaný nějaký, vůbec to nemusí, ano, pravda, ano. Dá se nálepka, je to jasný. A může to pokračovat a já mám vážné obavy, že ten systém je nastaven tak, že to může pokračovat dál a dál a dál, jo? Že to bude zahrnovat další a další prostě nespokojence. Jsem samozřejmě velmi potěšen, škodolibě pokaždé, když se to přihodí někomu z té sluníčkové strany. Ano, že jo? Ano. Ale bohužel to je opravdu recept k nějakým strašným věcem. Protože tady už nejde o argumentaci, tady nejde o hádky, tady dokonce nejde ani o rvačky před hospodou, jo, jako ve smyslu férovky dvou chlapů. Tady jasně. Jde opravdu o napadání lidí, nic netušících, co si čtoucích metru, jo, přesilou, a tohle to takhle začínají horší věci, než byl ten nacismus. Protože tomu nacismu prostě aspoň byla ta, aspoň pomyslná hranice, tady žádná není. Je zajímavý, že právě tyto sluníčkáři a podobní jsou tvrdě proti nacismu, ale přitom používají naprosto stejné metody, nebo si to aspoň neuvědomují. Žvanějí samozřejmě, jo? Oni neví, co byl nacismus, netuší. No, samozřejmě, no ale bylo jim řečeno, mluvte takhle, tak mluví takto. Ono to je jednoduchý. Protože jak jsme se zhodli, nečtou. Takže jak to mohli vědět? Nevnímají, prostě neposlouchají ani něco jiného, protože jim řečeno, že to je dezinformační médium, proruské médium. Oni to prostě fakt ani, já vím, že jsem tu měl jednu takovou posluchačku, nebo respektive studentku někdy v prosinci, nebo kdy chtěla pořád jít, aby, že prej bude psát o tom nějakou disertačku, nebo já nevím, nějakou tu seminárku, nebo nějaký ty práce kolem toho, tak jsem přišla a přišla mi tady vysvětlovat prostě, jak jsou ty sluníčkáři perfektní, tak když jsem jí dal takový nějaký argument, úplně jasný, tak ona říkala, a to mi dokažte, no tak jsem jí to tam ukázal na internetu, úplně jasně, a ona takhle na to kouká, říkala, já nechci vidět. Ne, jdeme dál, to mi neukazujte vůbec. Jo? Takže oni jsou přesně tak nastavení, co jim nepásne do toho jejich jaksi přesvědčení, tak prostě oni to odmítnou. To neexistuje, to je blbost. Jo? A no. začnou znova tu jejich, ten jejich kolovrátek dokola. A zase jsme u selhání rodičů, učitelů, celého toho, celé té, řekněme, kultury. A teď nemyslím to, čemu se říká kulturní fronta, ale opravdu toho, jak se děje život v téhle zemi. A to je neštěstí. No. No je to tak. A já to doplním. A teďka si vemte, že vlastně strůjci toho příšerného školství, rektor Hampl, Zlatuška, Beck a podobní týpci, prostě lidi, kteří zodpovídají za tuhletu tragédii, co se děje v našem školství, za to vymývání mozku ty nový generaci, tak to jsou dneska spáni senátoři. Jako.
No. Tak tragédie. No ale kdo je zvolí Kristopána, to snad ani není normální, aby někdo takto mohl volit takové to lidi. A to jsme u toho, že prostě normální lidi, nebo prostě taková běžná populace, Senát nechce, nevidí důvod, proč by měl existovat, ale Senát se dá jedině zrušit tak, že by tam měl seděli lidi, kteří by byli kritický k Senátu. A zrušili se sami. Ale oni prostě k těm volbám nejdou. K volbám do Senátu jde naprostá minorita. Vemte si teďka volby na Praze 8 nebo 9, teďka co byly, jak vyhrál mladej Smoljak. A prostě toho člověka zvolí asi, já nevím, 3-4% populace tam bydlící. Jo. Takže prostě ten mandát těch lidí nebo těch senátorů je tak strašně vachrlatý, jo. Prostě s takovou malou podporou vzniká. Ale ve skutečnosti prostě je plnohodnotný. Jo. Takže, a já jsem o tom napsal nedávno článek, ty chytrý ho snad pochopili, ty blbý ne, ve smyslu, jak vlastně ta demokracie v tomhle tom nedokonalá, že prostě, a zvláště ten senát, že on vlastně nereprezentuje to skutečné rozvrstvení nebo názorové rozvrstvení mezi obyvatelstvem, protože těch voleb se prostě nezúčastní ta 100% množina lidí nebo aspoň, já nevím, 60%. V okamžiku, kdy přijde 12% lidí k voleb, tak prostě k tomu vítězství stačí naprostá minorita, prostě nějaká klaka, jo. A ten senát je takhle postavený, že v mnoha případech tam sedějí lidi, který prostě tam zvolila naprostá minorita. Petře, já tu mám otázku od posluchače z Prahy právě. Jak hodnotí pan Štěpánek zpravodajství ČTK, včetně častého přebírání zpráv z korporátních agentur Reuters, AFP, AP a tak dál, jo, všechno tohleto. A za druhé, zveřejnění zprávy o mrtvém studentu Šmídovi v listopadu 89 na základě telefonátu Petra Úla. To asi trochu, no, vidíš, já jsem to nečetl před tímto otázku, ale jak hodnotíš především to přebírání zpráv ČTK, agentura Reuters a všechno? Já vždycky říkám, tyhle ty agentury všechny mají jednoho majitele. To se všechno zbíhá, všechno někde, kde se udává, já nevím, celosvětová politika asi, nebo já nevím, bych to nazval. Tam se to rozvětvuje do různých těchto ověřených agentur, jako je tadyhle ten Reuters a já nevím, různý CNN a podobně. A pak Česká televize ČTK se chlubí tím, že mají zprávy z více zdrojů a díky tomu jsou důvěryhodný. Ale ty více zdroje patří stejně nakonec tomu jednomu nebo dvou nějakým těm mediálním magnátům. Takže to je velice chytře vymyšlený, protože pak můžou krásně říkat, ale my to máme z více zdrojů a to je v pořádku. Ale že ty zdroje jsou vlastně z jednoho hnízda, je to tak nebo není? Ale tak určitě já asi se nemůžu vyjadřovat k ČTK, protože já to nějak, abych pravdu řekl, nesleduju tuhle tu problematiku. Ale to, co jsi říkal na konci, to samozřejmě je pravda. Já vždycky s takovou nadsázkou říkám, že Česká televize je jediný dvě americký média, který v České televizi znají, je teda buď CNN nebo New York Times, což vlastně vyjde na stejno, to jsou prostě tamnější hujeři. A jediný člověk, který ho znají, že žije v Americe, je ten pošahaný, jak se jmenuje, vypadlo to jméno, Igor Lukeš, údajný profesor na univerzitě v Bosnu, který o Laďovi Jakovi prohlásil, že je to ten muž s koňským ohonem. Jo. Americký, jako prostě ultra liberál, což vlastně je dneska něco horšího než bolševik. Mm-hmm. A prostě to je ukázka toho, jak pracuje Česká televize. Oni prostě znají tohohle toho jednoho člověka a že prostě existuje v Americe i televize, já nevím, Fox News, která prostě přece jenom ten svět vidí jinak, nebo prostě nějaký jiný, já nejsem znalec amerických televizí, nebo že prostě v Americe žijou i jiní lidi, kteří mají
úplně jiný názory, myslím Čechoameričany, nežli má pan Lukeš, že v Německu žije někdo, žijou taky nějaký jiný lidi nebo experti na Německo, nežli je ten pan Wotschel, jak se jmenuje, Šonka. V Berlíně neznají nikdo jiného, nežli pana Šonku. Jo. Když jde o Rusko, tak si pozvou pana Otápka a nebo Romancova. Jako kdyby prostě tady neexistovalo přehršle jiných lidí, Německo, já nevím, třeba Marianke Chlibar, jo. Prostě skvělý analytik a publicista. Prostě lidi, kteří by se dali pozvat s alternativním nebo jiným názorem, samozřejmě existují, ale prostě to oni je nepozvou. Ty si můžete, ke Chlibara si můžete přičíst na Neviditelným psu nebo na jeho vlastním netu nebo někde, ale že by těmhle těm chytrým lidem dali prostor v České televizi, nedají, no, protože oni říkají něco jiného, co tam prostě se nechce, aby bylo slyšet. No jasně, no to by bylo špatné, kdyby si tam pozvali takovýho člověka, ten by tam byl omylem poprvé a naposled, že jo, to známe, to už bylo takových pár lidí. že jo, Martine? Ano, samozřejmě. Tak fajn. Panové, vy jste měli strach, že nevydržíte 2 hodiny. A to jsme si vůbec nepopovídali o té Číně, co jsme říkali. To jsme si nepopovídali o té Číně. To mě jako v podstatě mrzí, protože ne, tam se samozřejmě dělo úžasné věci. Ale jaksi pohled někoho, kdo tam byl jako, ne, proč tam byl vlastně? Jako turista nebo jako businessman? Já tam byl jako turista, já jsem tam nebyl s Milošem, jo. Dobře, tak je chytrý turista, je někdy lepší než člen delegace nebo businessman a podobně, protože samozřejmě nemá žádnou agendu a může se koukat a ty se koukat umíš, to tak nějak všichni víme, že jo. Já to vidím z velmi spouzdálí a jenom tím velmi omezeným hranolem ochrany přírody a toho, co se tam děje v těchto ohledech. A překvapuje mě to neuvěřitelně. Pozitivně i negativně, ale překvapuje. I v té ochraně ta Čína udělala pokrok, ale já to řeknu ve 2 nebo ve 3 větách, jo, protože není moc času. Jo. A navíc tu máme ještě telefon jeden, jo, takže prosím v rychlosti. Fakt to stojí za to tu Čínu vidět, protože myslím si, že neexistuje žádná jiná země na světě, která by v tak krátkým časovým období, dejme tomu asi těch 30 let, ty Tengové reformy přišly koncem 80. let, která by tak obrovskému množství lidí tak obrovským způsobem zvýšila životní úroveň. Když jedete v Číně, a nejenom tam na tom pobřeží nebo v těch speciálních oblastech, ono to je dneska všude, jste prostě v centrální Číně, jste ty města, jsou tam 6-proudý, 8-proudý dálnice, bulváry, prostě město Xi'an uprostřed Číny a tam jdeš po hlavním bulváru a připadáš si jako na 5. avenue v New Yorku. Prostě ten obrovský civilizační, technologický, infrastrukturní pokrok, který tam udělali za 30 let, prostě před 30 lety v tom Pekingu jezdili na kolách, pak tam po 10 letech jezdili na skútrech a teď už jsou tam dopravní zácpy a prostě všude jsou nový mrakodrapy, všechno osvětlený a pozor, je tam strašný pořádek, jo. Poslední věta, já řeknu, neustále si tam kladeš otázku v Číně, jestli tam vlastně ty komunisti budou kapitalismus anebo kapitalisti komunismus. Ano. A ono to je nejspíš úplně jinak a je to mimo naši evropskou zkušenost. Naše chápání. Malej moment, pánové. Já ještě vezmu telefon, volá posluchač, který tady dlouho čeká, takže jste ve vysílání, můžete mluvit. Můžu? Ano, můžete, prosím. Dobrý večer, tady volá Julek Stachova. Slíbil jsem, že zavolám později, ale nedá mi dnešní pořad, když tam máte odborníka přes digitalizaci televize, protože ano. To souvisí s dnešním tématem. Já se zabývám celý život dálkovým příjmem televize a je známo, že celý západočeský kraj posledních mnoho let sleduje v podstatě pouze bavorskou televizi, protože to je pro nás Západočech jediná možnost přebírání relativně pravdivých informací, protože všichni víme, že
ty celoněmecký kanály, ty už jsou prostě úplně cenzurovaný, zprofanovaný. Tak to je to samé, že to víme. Ano. Chtěl bych strašně moc poděkovat pánovi, zapomněl jsem jméno, který se podílel na digitalizaci. Petr Štěpánek. Protože tím, že se zavedla digitalizace, tak se nám tady velmi zlepšil příjem z Německa, z Bavorska konkrétně. Ano. Bohužel 13.3. letošního roku na příkaz EU Bavorsko dostalo pokyn, že musí přepnout na normu DVBT2. Ano, a všechno to zmizelo. A tím pádem jsme byli odříznuti. Já jsem si to dnešním dnem ověřil od všech známých příbuzných tady v celých západních Čechách. Následně jsem to zkonzultoval s několika, na rozdíl ode mě, amatéra, specialisty, profesionály a bylo mi potvrzeno, že norma DVBT2 je záměrně udělaná tak, že datový tok a tak dále, nebudu zdržovat detailama, znemožňuje prakticky dálkový příjem televizního signálu. To znamená, že my už tady v západních Čechách nikdy nebudeme moct si pouštět bavorský vysílání. Tak to je celkem novinka, dobře. Mám tam už jako ověření odborníků. Ano. A vám už tam běží DVBT2? Ano, taky? Němci přepli. My právě jsme přešli na všichni tady se snažíme na to přejít, nikomu to nejde. Hlavně úplně maximálně nejhorší je to samozřejmě z toho bavorského vysílání, pač přešli na nejnižší frekvence. Je to šíření technicky úplně nejhorší z hlediska datového toku. A vlastně nám tím úplně vyply možnost přijímat informace z Bavorska. Hmm. Jo? Nicméně, já jsem měl pocit to jako sdělit veřejnosti, protože aby se lidi zbytečně nepokoušeli tady dělat nějaký super antény a to, je to záměr potvrzený opakovaně odborníkama, že to znemožňuje dálkový příjem televize. No a jinak ještě moc děkuju za krásný pořád. A kdybyste někdy ještě chtěli popovídat o Číně, tak rád zavolám, protože to jsem, To jsem chtěl navrhnout. No, já jsem tam bydlel v Křídavě 7 let v té Číně služebně, jo, takže bych mohl hodně povědět. Dobře. Já ještě k té televizi. Ano, Petře, už nám tady běží z Krašova, samozřejmě na 34. kanálu, T2, už tady jede. A shodou okolností hned vedle, myslím, na 33. je právě to německé vysílání a taky na 28. Takže ono to je hodně blízko a tím pádem vlastně se to tam asi tak trochu taky lehce. Ovšem, je to digitál, tak se to lehce. Hlavní problém je, jak mi to potvrdilo několik nezávislých odborníků, dneska jsem to asi před 3 hodinama konzultoval s profesionálem, který se tím zabývá a říkal mi, ano, norma T2 je udělaná tak, že ten datový tok je tak velký, že když chytáte dálkovou televizi od někud vyšší vzdálenosti z zahraničí, tak prostě ty data se totálně rozbijou a nemáte šance. Je to možné. Dobře, díky moc, ukončíme to. Já ještě moc děkuji za krásný pořad a dobrou noc. Dobrou noc. Všem držím palce. Naschledanou, dobrou noc. Tak a pánové, já už asi na to nebudete reagovat, že jo, protože to je vyloženě technická záležitost. No ale jestli je to pravda, já tak zase jenom věta. Je to vlastně to samé, co jsme tady měli za bolševika. Je to jenom, pokud je to záměr, tak se ta Evropská unie opět dostává k jakémusi znepřístupňování informací od sousedů. Ano. A tohle známe, že jo. Tenkrát byl zavedený, že jo, Sekam místo Palu, který byl tam systém, no a tím pádem to dost dobře nešlo taky přijímat tam odsud. Ne, to nemá, ano, to máš pravdu, to je dobrý postřeh, Martine. Ale já jsem chtěl ještě něco jiného navrhnout, protože jsme se opravdu nedostali k té Číně a možná ještě k mnoho jiným takovým věcem. Je vidět, že ten pořad byl krátký. Navrhuji za 14 dní. Pánové, neměli byste čas opět vystoupit? Já bych se to vůbec nebál, protože my jsme vlastně půlku věci nedokončili. Co vy na to? Jak jste na tom? Za 14 dní. My jsme ani nenačli. No, právě. Já budu cestovat po Balkáně za 14 dní. Aha. Spíš později trochu, až budu, jo? Dobře, v pořádku. Tak a Petře, jak se na tom ty? Rád, protože se hezky povídá s ním a navíc se doplňujeme, takže rád.
Ale až bude moc, jo? Najdi termín a můžeme si popovídat nejenom o Číně. Já myslím, že nějaký bychom najít měli, ale teď pojďme nad tím přemýšlet a zavoláme si, že jo, nebo tak. No. Dobře, pak by to bylo za měsíc zase, takže jestli chcete za měsíc. A to už jo. Je dost dlouhá doba. Dobře. Necháme teda tady tu sestavu, jo? Čili Martin Kovička, Petr Štěpánek, ano? Takže za 14 dní to nelze, takže za měsíc to zkusíme. To je jenom taková ochutnávka pro posluchače a diváky. Já si myslím, že to je fakt bylo zajímavé a říkám, mnoho jsme toho neprobrali, co jsme tady měli ještě probrat v úmyslu. Já vám děkuju, pánové, bylo to opravdu moc fajn. A těším se na ten další pořad. Víte se moc krásně. Já zdravím Martina, zdravím Pavla a zdravím všechny naše posluchače a těším se někdy zase na slyšenou. Naprosto stejně a přeji hezký večer, případně dobrou noc. Naschle. Ano, já také. Mějte se moc krásně, loučím se s vámi, hezkou dobrou noc a jak jsem řekl, za měsíc patrně se tady sejdeme v této sestavě a budeme pokračovat okolo té Číny, která opravdu je zajímavá záležitost a taky o tom, jak o tom informujou vlastně o té Číně na mainstreamu. Člověk má pořád pocit, že je to tam hrozně moc špatný, protože když slyší českou televizi a podobně. Takže mějte se hezky, za měsíc patrně uvedeme informace z Číny na tu pravou míru od lidí, kteří tam skutečně byli. Možná je zavolá i ten posluchač, který teď volal, ano. Naschledanou, dobrou noc. Naschledanou.